Krásný čtvrteční podvečer, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu na tahu. Ahoj! Servus, zdravíčko. Zdravím vás, děcka. Jak se máte? Je tady zase čtvrtek. Omlouváme se za klasický technický potíže, ale... Ne, Hoďku a půjdem domů, jo? Nebo? Hoďku. Maximálně. Víc ne. Děkujeme. Wow. Že tady s náma zůstaneš. Nemám na výběr. Nicméně teda vítejte. A začneme zase krátkýma oznámeníma. Robo, ty máš určitě od nás nějaký oznámení? Mám. Je totiž, jak bych to tak řekl, dnes, jak dobře víte, korona je velmi krutá. A postihla i ty nejlepší z nás. Takže já bych tímhletím rád bych se jako správný individuum někde na ulici chtěl bych, abyste se za mě třeba jako přimluvili u vašich kamarádů, znáte to prostě, pokud máte dobrý jméno a chtěli byste se ho třeba zbavit, tak mám na to jako poměrně jednoduchou metodu, kreativity je tady víc než dost a já jako fakt slibuju, že to není na to, na víte co, na kostky. Rozhodně ne, je to, dělám to pro vás, takže kdybyste třeba náhodou jako fakt chtěli, tak ozvěte se, není problém. Wow. Na to huset. Wow. Já tě mám usměv. A ten kluk vyloženě chce pracovat, vidíte to? Já bych rád pracoval. Přesně, budu pracovat za reklamu. Chcete mě? Děkuji. A když máš dobrý jméno. Robo. Dneska teda sponzorné epizody nemáme, nicméně v posledních pár týdnech se nám událo pár věcí. A myslím si, že my všichni tadyhle bychom se na to mohli teďkom podívat, takže Flapy? Dobrý den všem. Naše grupa elegantních lingvistických umělců. Zkráceně gelu. Před pár dny obdržela zprávu od náčelníka jednoho z původních indiánských kmenů země Dungeons and Dragons. Natahů. Náčelníka velkého nosu. Protože je zpráva v původním jazyce, připravili jsme pro vás simultánní překlad, aby jejich rozhořčení bylo předáno. Uf, blá, blá. Duchové promluvili a jsou rozhořčeni. Buch, moje natahu. Prý se objevil nový vyzivatel, který se rozhodl nárokovat si pozici náčelníka svatého kmene natahu. Hakala, papala, ňam, ňam. Tento vyzivatel vůbec nezná prastaré tradice, na kterých je náš kmen postaven. Chrobatá, nosatá, tink, tink, iu! První z jeho prohřešků je naprostá absence nosu. A to nejen tak nějakého nosu, ale pořádného orlího frňáku. Malé, malé, babica Florida, olala, kecala. Dalším prohřeškem je způsob výzvy. Vůbec neví, že pozice náčelníka výsostně patří pouze lidem menšího zrůstu. Tedy, jak říká babička našeho kmene Florida, prcku. Robo, obor, obr, to jo. A teď k samotnému vyzivateli, známému pod přezdívkou Obor a kus. A kus chlapa to je. Kampaně, babišili, sliboro. Jeho volební sliby jsou naprosto scestné. Mekele, hranatá, bu, bu. Spravedlnost kostek je naprosto scestná. Některé kostky se zkrátka rodí zlé a špatné a tak si zasluhují, aby trpěli v žalářích až do svého rozkladu. Mudro, mudro, chytro, chytro, čučilo, lukilo, to. Kvalita homebrew contentu je pouze nástroj metagamerů, jak se bránit kreativitě vypravičů a současně také jejich ubohý pokus o navrácení monster, která znají z tisíceho čtení monster manuálu. No, den, den, goblina, Harper Duke, karabar, barabra. Ohledně nehráckých postav je s nimi zacházeno velice dobře a goblini z okolí Harper Duke jsou toho naprostým důkazem. Blekeke, nosilindy, tomerikáno, dá, dá, ká. V neposlední řadě procento přeživších záporáků se limitně blíží nule a pokud někdo pro ně chce vytvářet nápravné orgány, měl by schořet v božském plamenu tomerikánová hněvu. Průša, průša, dobrá, hele, dobrá.
A za poslední, miniatury. Toto je jediný bod, kde náš kmen dává svému soku za pravdu. Od té doby, co přišla do kmene nová technologie 3D tisku, se naše soustředění upírá až přílišně směrem k miniaturám. Nosa to, blá, blá, robr, obr, to jo. Náčelník tímto odpovídá na slova vyštěná prohnaným šakalem, oborem a kusem. A kus chlapa to je. Mekele bembe nosata. Ale to opravdu... Opravdu... Dobrá, dobrá. A vyzývá soupeře na rovnocenný souboj o trůn. Nikoli volbami, ale tak, jak praví tradice. Poměřením nos. Uf. Glo, glo, glo. Dva. Nabízí také druhou variantu souboje. Sprint na 50 metrů s pivem po každých 10 metrech. To je ovšem za náš kmen krajní varianta. Už gulu a paká nosata. Hauk. Snad budou božská znamení vyslyšena a náčelníkem zůstane právoplatný držitel trůnu, náčelník Velký nos. Hauk. Hauk. Vykopali jsme válečnou sekeru. Kde byla? Tady v tašce. Když se zeptám, víš jenom tak. Co to bylo za masakr? Co to zase bylo? Zaziju, zahoď. Máš strach? Král. OK, hodně. Bázil se, z tolik metrů v životě neuběhnu. Těch 10 myslíš na to pivo první, nebo? No. Rovnou na pivo. Wow, jakože to bylo hodně hustý. A nos samozřejmě porovnávat nemůžu, to hledá, že bych jako s palcem. Může? Kdo jste o tom všechno věděl? A ty? Gelu. A tamhle ti, wow. Tamhle ti o tom určitě věděli. Wow. Všichni o tom věděli. Kromě mě očividně. Já o tom taky nevěděl. Uf, díky. Kluci taky ožrala, ožrala je to. Já jsem to tušil. Co jsem tušil? Hodně dobrý to bylo. Já jsem věděl, že to bude něco zlýho, ale nečekal jsem, že mě vyzveš na ty velé herku zápas. Tradice je tradice. Tradice je tradice a ty se musí dodržovat. Jo. Ještě štěstí, že ty tradice vytváří až po tom, co si nepřečetl to memo. Nicméně, to byla jenom taková moje krátká vsuvka. Kubo? Děkuju. Já jsem tady měl něco povídat o tom, co najdete na našich YouTubech a tak, ale předně musím využít Robovu metodu, podívat se upřímně do kamery a na makáčkovou výzvu odpovědět. Ano, tady veřejně se omlouvám Geluovi za můj včerejší komentář v chatu při Showtime, kde Gelu prohlásil, že by velmi rád se někdy zúčastnil a ukázal na věčných duších a já jsem mu odpověděl, že spíše ne. Byl jsem za to zhejtěn na Discordu naší komunitou, očividně všechno bylo vyklipováno, vyskrýnováno a jsem usvědčen, takže se tady veřejně omlouvám a Gilu, jakmile to bude možné, rád ti tady uvolním případně místo, aby ses mohl tady posadit a zahrát si to Amerikána. Takže... A neumřít. Uf. No to ovšem podotknout neobjevil se vlastně dneska ve věčných duších teoreticky. Právě ten důvod, proč jsem musel zvolit tu omluvu, protože Gelu se skutečně ve věčných duších omluvil. Takže Gelu, promiň a všem zastáncům geluismu na našem Discordu se omlouvám taky. Gelu přijímá omluvu? Ano. Tak to jsem velmi rád. A teď k tomu. Nezapomeňte, že na našem Twitchi, ne, na našem YouTube, na YouTube Indiana, najdete záznam ze Cyberpunku, který jsme odehráli minulý týden. Byl to skvělý vančot pod vedením Endoslava. Moc jsme si to užili. Vzniklo tam pár zajímavých věcí, typicky maskoptéra, maskni. Ano, máš speciální dopravní prostředek. Růžena. A tyto věci společně s našimi dvěmi hosty, což byly Freeze a Maziken, uvidíte. Ne, promiň, to byla svoje čeština. Babi, to je nějaká staročeština. Společně s našimi dvěma hosty uvidíte na YouTube Indiana. Děkujem. Kubovi, Flowy. Já? Máš tam něco jenom tak upozornění? Tak. No, ve scénáři, který samozřejmě neexistuje a je to jenom pomluva našich hejtrů. Bylo tam, že Flowy má děkovačku, ano. Ale v nové pozměněné verzi to znamená, že děkovačka vlastně bude až po naší show, v takzvaný post-show, takže veškerý věci, veškerý děkování za vaši přízeň, tak bude až po titulkách. Nicméně v tomhletom neexistujícím scénáři se zmiňuje, že mám děkovat, cituji, za všechno. Takže já jsem tady sepsala něco krátce. Dovolte mi poděkovat. Pardon, za sponky určitě ne.
Dovolte mi poděkovat za vítr ve vlasech. Dovolte mi poděkovat, že nám Bůh dává jídlo každý den. Za smysl pro humor. Děkujeme za to, že internet je i na vesnicích. Děkujeme za Brno. Děkujeme za oči, jež nás pozorují. A děkujeme za lidi v chatu. A na YouTube. A na Facebooku. A na Instagramu. A děkujeme, že nám tady všude dáte follow. Díky. Děkujeme. Pěkný. To bylo nejkrásnější poděkování, jaký jsem kdy slyšel. Amen. Já neodolám, až to, že ne. Ne, samozřejmě, že ano. Je to nejkrásnější poděkování. Do té doby to nejkrásnější poděkování bylo, chtěl bych poděkovat Red Bullu, mámě a Wikipedii. To je za do té doby nejlepší, ano. Za to, že jsem neudělal tu vysokou školu. Co to je za otázku? Takže málo Red Bullu? Moc málo. Wow. Jak to hrozný. Ne. Wow. Je to všechno, děcka? Máte ještě někdo nějaké upozornění? Vlastně, přesně, bylo toho dneska trochu dost a máme zpoždění, takže jestli je to všechno, tak se můžeme vrhnout do další epizody Věčných duší. Wow. Kde jsme posledně skončili, než jsme posledně skončili. Věční duše, po tom, co překročili hranice Jorhasu a království, se vydali do města Blade Garden. Po cestě narazili na nevěstinec Rudý Samet, kde byli přítomni při tom, když se nejspíš stala vražda. Rozhodli se celé situaci pomoct a cesta je tak zavedla právě do města Blade Garden, kde někteří z vás mají svoji minulost. Brindal se tak vydal za generálem, který vede místní vojáky, za Krutem Důravem. Krut Důrav byl zrovna uprostřed řešení něčeho s určitým elfským mágem. Nicméně, když se k němu Brindal dostal, tak dohodnul pro celou skupinu trénink. Mezitím zbytek skupiny řešil své věci, část šla do hostince, kde řešili trpaslíky, kteří vás neustále doprovázejí, a jejich pokus o útěk před vámi. Anthony šel do květinářství, kde zjistil, že se tam nachází hluchý syn květináře. Taky zajímavá věc. Nicméně, posledně jsme skončili ráno, když jste šli všichni na cvičiště. Šli jste poprvé na místo, kde cvičí vojáci, kde cvičíval Brindal. A první stanoviště, na kterém jste byli, bylo stanoviště Žhář. Na stanovišti Žhář jste se účastnili soubojích na horkých uhlících na zemi. A někteří z vás se toho účastnili víc než ostatní, někteří samozřejmě byli trošku pasivnější, protože jejich nátura není tak agresivní, bych řekl. Nicméně, posledně jsme skončili, když jste na cvičení na tomto stanovišti ukončili a vydali jste se na stanoviště druhé, na stanoviště Kolotočář. Přicházíte blíž ke stanovišti Kolotočář a tam už tadyhle v tu chvíli vidíte elfí ženu. Má po krajích vyholené vlasy, vidíte, že má je potetované ty strany hlavy, vidíte, že má jeden takhle cop vlasů směrem nahoru a pak jí spadává dozadu a tady v tu chvíli rozhazuje lejstra a křičí: vstupte, pojďte další, kdo je teďko na kolotočáře, vy, a ukazuje směrem na vás, nicméně vedle vás přibíhá ještě jedna skupina vojáků a ty znovu, my teďko, jenom kouknete na časinky, je... Za 5 minut máte jít. To ještě stihneme, tak pojďte vy! A ta skupina se tam nacpe před váma, jo? Je to 5 obyčejných vojáků mužů. 5 minut? Jo, v půl jsme jeli, měli být. Jo, ale to stihnou? Tak ještě jako vyhodíme, no, tak jako... Ale záleží, jak dlouho chceš trénovat, jako 5 minut, tak jako nějaký rozehřátí. To zvládneš vždycky, že jo? Hm? A ten? Já opravdu nevím, co to je, tahle ta kontrapce, jako... Ano. Skutečně za tou elfí ženou vidíte sloup dřevěný, ze kterého trčí do různých směrů čepele, šavle. Víte i, že i nějaký řetěz je z toho vystrčený. A zrovna když tam přichází ta skupina, tak ta elfka. Takže ty půjdeš na stanoviště 1, ty půjdeš na stanoviště 2, ty půjdeš na stanoviště 3. Ano, a všichni se pojďte podívat, jak se to točí, bude se to točit. A vidíte, že ona je předělává za ruce, některý za nohy, těma řetězama k tomu celému dřevěnému kůlu. A ten se pomalinku začíná otáčet. A víte, že i ty šavle se začínají točit sami a začíná to tak jako vířit těma čepelema, které jsou okolo toho. A začne to být docela nebezpečný tadyhle v tu chvíli. Nicméně, ona nejspíš ještě zmáčkne nějaký další tlačítko, nebo ani jste si nepovšimli, co přesně udělala. Ale ty řetězy se pomalinku začnou sunout směrem k tomu prostředku. Takže všichni ty tři
muži, který zrovna cvičí, se sunou blíž a v tu chvíli vytahují dřevěný meče a začneš se mlátit okolo toho velkého dřevěného sloupu, který se protáčí a jsou tam ty čepele. Takže sledujete ten souboj, kdy oni vlastně vytahují ty meče a tink, tink, mlátí jeden do druhého, snaží se uhybat jak těm čepelím, tak sami sobě. Tadyhle v tu chvíli tam začíná docela maso. Víte, že některý ho to řízne do ruky, tak v tu chvíli ho to zase pustí kousíček do zadějc, ten řetěz. Co chcete dělat? No, jo, tak vidíte to. Tamhle jsme se učili koncentrovat, tady se učíme taktizovat. Hlavou. Furt je to o tom. Že musíte využít ty schopnosti, jako jsme se naučili na těch uhlících. Prindele, já ti do toho nechci nějak hrozně mluvit, ale co je tak hrozně taktickýho na točících se šavlích na kolotoči? No, když ti to stahuje, tak musíš rychle vymýšlet, jak to přežít, že? Což tady samozřejmě to není nebezpečný, ale musíš prostě uvažovat rychle. Jednat rychle, protože jinak ti to zraní. Takže spíš jako reakce budeme jako tady trénovat. Tak. Dobrý, dobrý. Jo, no. Jako jasně, já to beru. Já jsem pochopil, že asi se odsaď jako nevěkecám jen tak. Takže ne. Je to bylo hnedka jasný, takže asi holot. Modráku, dělám to pro tvoje dobro. A já to Až vím. Tohle potkáme někde venku, tam už to nebude jako. Tam chodí takovýhle věci? Já nevím. A mohli by. Mohli by. Nevím. A až to potkáme? Tak. Tak to minimálně my nebudeme. Tak. Jo, to Amerikáne. Rozhodně. Už se na to těším. A dívejte se, jak se to všechno točí. Je to za neustálýho hluku, kdy tady ta skutečně hlasitá elfka tam křičí prakticky na celý cvičiště. A vy tam jenom tak jako u toho postáváte. Víte, že v jednu chvíli to zase přitáhne o kousek blíž. V tu chvíli každý z nich je říznutý, je to zase popustí o kousíček dál a oni furt mlátí těma mečema, popochází vlastně dokola okolo toho dřevěného sloupu a mlátí se. Proto se to říká kolotočář, protože furt takhle vyřvává. Já jsem slyšela, že na kolotočích je legrace, že si tam sednete a máte spoustu radosti. Na kolotočích, ale tohle to nejsou kolotoče. Kde jste hrát skořápky, třeba jsme u toho? Smrtící kolotoče. Asi dole v kasárnách, to bude hrát každý druhý. Ale hazard je zakázaný, takže musíš... A jasně, že je zakázaný. Ale... Teda rozum. No ne, že nevím, jestli jako... Očividně jsi voják, jestli si to před tebou troufnou. Chápeš? Je tak. Nevím. Tak jindy. To jsem slyšela. Teď se ale fakt soustřed se. Sleduju to. Ty taky, Judy. Já jsem slyšela o cukrový vatě, tady žádná není. Cutie, neboj se, až budeme mít tohle za sebou. Tak víš, jak jsem říkal, že vyrazíme někam do civilizace a seženeme ti nos. No. Tak zároveň zajdeme někam na pouť. Vy si pamatujete to s tím na sen? No jasně, že jo. Jo. A zajdeme někam na pouť, dáme si cukrovou vatu, zajdeme na kolotoč, jo? Bude to velký nos? To bude záležet na tom, jaký si vybereš. Já bych chtěl pořádně velký frňák. Tak ti zkusíme najít pořádně velký frňák, akorát to všechno bude záležet na tom, jestli Anthony přijde na to, jak ti ho přidělat. Lepěj slyšel, že čím větší nos, tím prostě jste hustější borec. Asi jo. To platí, ale samozřejmě jsou u toho výjimky. A pak se budu moc dávat do nosu. Mhm. Soustřeďte se, pane Anthony. Přesně, ale berísny. Ne, to je jenom... Já... Nic. Vezlím a teď zcela upřímně, já snažím se to trošku jako představit si to, jak to bude vypadat. A myslím, že vám by QT velký nos neslušil. Nebo třeba takový kolečko jenom. Jo, to asi jo, něco takový knoflíček. Knoflík? No, ale rozhodně ne jako, rozhodně ne orlí skobu. Já bych tam dal pořádnou skobu teda. Ne, to není to ono. Já jsem slyšel, že to je dobrý tak akorát na severu. Na severu, tam je zima, tam je hodně rýmy, tam člověk hodně dělá smrká. Jo, přesně tak, tam čím větší je zima, tím větší máte rýmu, tím větší potřebujete nos, aby to všechno šlo ven. Ale dál od mýho krystalu. Tady tahleta debata mi dělá mnohem líp, když nemusím myslet na vraždící kolotoče. Judy, to je jenom jako, to je trénink. Ty lidi jsou ale vážně od krve, pane. No to když se řekne šavle, tak normální. Tačko, tobě může tajet krev, olej z obvodu. No to ne, ale může mi poškodit moje nádhernou kůži. Tak buď opatrný. Jak jsou ty čepele vysoko? V různých výškách, je tam několik řad. A kde je nejvyšší a kde je nejnižší? Nejvyšší je tak v 220 a nejnižší asi ve 20 cm. Od kotníku pohledy. Viděli jste vlastně v průběhu toho, co procházíte cvičištěm, že tam nejsou jenom lidi, orci, půl orci, ale jsou tam všelaký různý rasy. Takže je to uspůsobený pro to, aby tam všichni mohli cvičit. Třeba goliatové a tak. Viděli jste pár goliatů tadyhle určitě. Ty znáš určitě jednoho Lamana. Tak já se nenápadně zatím mísím do davu.
Tak, aby mě samozřejmě viděl pan Brindel. Zatím. Kudy kam jdeš? Já jen koukám tady spozdálí z jiného úhlu, abych lépe viděl. Jak lépe viděl? Za chvilku už jdeme. Kolik máme času? Pojďte, pojďte, už další, tyko, tam se odpojuje. Další, pojďte, pojďte, vy, kdo tyko má být na řadě? My máte, jdeme. Máte žetony? Jasně. Ne, tady žetony už vlastně nepotřeba. Pojďte, pojďte rovnou. Tak já. Okay. Všichni. Kolik se nás tam vyjde najednou? Tři, čtyři, můžeme tam dát čtyři, možná i pět, vám to asi zapneme okolo nohy, no to bude v pohodě, vám, vy jste nějaká vyšle, můžeme okolo pasu? Okolo pasu to dáme, jasně, dá se to k vám nějak připojit, to by možná šlo taky, nemáte tam nějaký hák nebo nějakou smyčku? Já nejsem. A pane, ano, jasně, vám to zvládneme dát okolo ruky. Tak, já když tak nemusím, to je jedno. Dobrá. Začíná vás tam teda čtyři připojovat? Já ještě předtím, než teda to přijde, tak jak jsem v tom davu, tak já na sebe vyhodím Enhance Ability spell. Mm-hmm. Okay. Abych si vylepšila něco. Ale já furt přemýšlím, jestli to bude na atletiku nebo na sílu. A v tom je ten trik. Že jo? Mm-hmm. Já zkusím... Enhance Ability jenom na Ability checky. Ano? To není ono? Já jenom říkám. Ne, ale můžeš to dát jenom sem do těch horních šesti. Záleží co bude chtít má za hodinu. Jakože když by třeba, kdyby to bylo na akrobaci a mám v tom výhodu... Tak dáš celou obratnost. Ty dáš dex prostě. Jo, ale jako mám v tom výhodu potom s tímhle, ne? No, ano, jo, ano. Dobře, děkuju. Okej, tak jo, tak to na sebe tam nenápadně kástím úplně. A vylepší mi teďka jednu z vlastností. A já si volím strength. No, okay. Sílu. Cítím se prostě úplně... Teď to dám a jdu úplně to. Zase si sundám pantoflíčky, aby se mi nemotaly do kroku. Kedy? Dej sem Zozu. Jo. Jo, prosím. Brindle, ty nepůjdeš? Říkala pět, tak já jsem tohle zažil už stokrát, takže já se klidně pak vystřídám, to je mi jedno, ale... Chceš pátý? Ty jsme pět. Jo, já jsem počítal Zozu, já jsem blbej, sorry. Zozu nemá nožičky. Zozu dovolí podívat batožinu zatím. Svůj. Jo. A bude koukat. Všichni vás tam teda připojí. A v tu chvíli se to pomalinku začíná točit. A najednou ucítíte, ten, jak vás to zatáhne směrem doprostřed ten řetěz, který máte na různých částech těla teda připojený. Všichni prosím vás teď hoďte na iniciativu nejprve. Uf. Kolik? 25 až 20? Já mám kryt, takže to bude nějaký 22, myslím. Uh-huh. Má kryt, to začíná, přesně, ani ho to vůbec nerozptýlilo. Jako kryt, no co? 25 až 20, teda Antony 22. 20 až 15? Nikdo? 15 až 10? 13. 14 je Mistral. Pak je Brindal. Uh-huh. 13. Q. 11. QT. A potom je to Amerikán. OK. Jak tahle ta hra funguje? Točí se ty čepele, neustále vás to přitahuje blíž. Podle toho, v jaké jste vzdálenosti přitáhnutí, teďkon jste, tak na, byste řekli, jednej pětině blízkosti k tomu. Hážete záchranného na dexteritu, jestli dostanete zranění nějakou z těch čepelí. Jakmile hodíte ten záchranný hod, tak v tom svém tahu hned můžete útočit. Můžete udělat cokoliv chcete, je to klasický souboj. Dobrá, takže začínáme prvé, Antony. Takže záchranný hod na dex. Záchranný hod na dex, přesně tak. 10? 10 je fail. 10 je fail a máš to za jedno slashing zranění. Jenom ti to malinko škráblo na ruce. Tadyhle v tu chvíli. Vystříkla ta krev. Vidíš, že ty čepele jsou docela krvavý. Možná tam nějaká špína bude tady v tu chvíli, těžko říct. Zasloužilo by to asi potom nějaký ošetření. Nicméně, co chceš dělat? Když se pokusím uhejbat, tak mi to vlastně pomůže, akorát kdyby na mě někdo teď útočil, že? Uh-huh. Tak v tom případě já budu uhejbat. OK, tady v tu chvíli by to mohlo uhejbat i těm čeperím. Takže okay. Budeš mít výhodu i na ten hod. Perfect. OK, výborně. Takže víte, Antonio, jak ho zasáhla jedna z těch čeperí a začíná se tam teď krčit v tu chvíli. Mistrále, co děláš ty? Tak nejdřív dex. Uh-huh. Dex saving throw. 19. 19 je save. Uh-huh. Prostě skočíš, vyskočíš. A zkusím prostě, já nevím, takhle jenom rukou do něčeho praštit, co se na mě jako hrne zrovna, jestli tam uh-huh. nějaká tata. Hrne se trošičku k tobě Brindal ze strany. Jo. Tady tu chvíli tam jako přitahuje ten řetěz. A jinak ty samotné zbraně jako můžeš do nich zkusit mlátit, ale většinou ostatní teda mlátili do těch lidí okolo sebe. Jo, ty vojáci. Jestli si to všimnu, tak... Tak jo, tak ho prostě praštím, prostě jo? Jak do mě je. Pěstí? No, jako jen tak vlastně, jako kus pencrovku, protože on to zhrál si, že jo, spíš. Hoď na útok, jo.
No, tak 4+, no to je zásah sem. Kynu, zkusíš plácnout, Brindal se uhne, jak se uhybá všem těm věcem. Všechno? Nechceš nic dělat, bonusovou akci? Brindale, hoď záchrany od Dexteritu. Yes. Ale s výhodou, protože to vidím. Mm-hmm. Ale stejně první bylo 18, takže na kostce. Jasně, dokážeš se tomu vyhnout stejně, jak tam prolítala ta čepel, tak prolítala Mistrálova pěst. Aha. OK, a Mistrál je u mě nejblíž? Mistrál je u tebe nejblíž a z druhé strany je to Amerikan. Jdu do Amerikana. OK. Snaž se! Tomene! Jdu na něj! Jasně. Krize! Pro připomenutí, neodečítají se na normální životy, ale ty stínový, jakmile byste padli na nulu, tak máte jeden bod únavy. A za ty škrábance je to učepelý? Ano, taky. Taky stínový. Taky stínový. OK. Mm-hmm. 19. OK, v tu chvíli to Amerikán jenom... Jo, a vždy druhý útok, teďka už jdeme to, já použiju ještě vlastně druhý. No, to už je, 25. Na sebe trefuje, OK. Za pět. Přesně tak. Skoro vyplají. Okay. Nadšenej student. Vůbec mácenej. Mě to tak baví. V jednu chvíli Brindal se trefil do tvýho brnění, když se jako zrovna postavil, tak tě zatáhnul ten řetěz. Nicméně potom Brindal už zjistil, jak se pohybuje s tím řetězem, takže ti napál do hlavy, jenom si dostal, trošičku tě začalo blikat před očima, ale hned se vrátí zpátky do toho boje. OK, Brindal, všechno? Dobrý. Jestli se to vydala všechno QT, záchraň od Dexteritu, prosím tě. To je krásných 6. 6 je samozřejmě... Máš výhodu, ne? Ale ne, na strength checky dokonce, takže jo, strength saving throw by byl taky špatně, ale to je to dokonce dexterity saving throw. Za 4 slashing zranění. Moc se neujíváš, vlastně jako nechápeš, jak tě to zatáhlo do strany. A v tu chvíli přesně zásek do ramene a kousíček je do břicha. Skříp. A v tu chvilku, jak to do mě řízne, tak opět au! Hele, a vyskočím na tu čepel a proměním se na ní v pavouka. OK. Jdeme snad, protože zuby nechci. Vyskočit určitě zvládneš a teďkon hoď, hoď mi na akrobaci nebo atletiku, co je vyšší, v podobě pavouka. Atletiku. Nebo jestli chceš doskočit ty první a pak se změnit, tak pak budeš házet něco na udržení zřejmě s tím pavoukem. Mhm. Chceš to udělat teda, až tam doskočíš jako QT? Necritical fail, ale mám výhodu! Teda můžu hát ještě jedno díky tomu spellu. Ano, ano. Kostko. 9 plus něco asi, no. Jako pavouk? Jako Kubo, ty mi vůbec normálně nedáváš nic. Ty jsi ty kostky vybrala, já za to nemůžu. Vůbec nic nedáváš. Hele, to je dohromady kolik? 11. Vyskakuješ směrem nahoru. Na ty čepele. Znamená, že se malinko přiblížíš k ním, ten řetěz se najednou prověsí, kousíček. Hoď prosím tě 20 stěnkou tady v tu chvíli. Zase devět? Nic k tomu nepřičítáš. Jak vyskočíš na to, tak se ta jedna čepel prohne. Ty po ní malinko sjedeš a v tu chvíli jako padáš na záda a sekají do tebe ty čepele, které jsou pod tím. Za 3 zranění, slashing, a jenom odskakuješ pryč. Ten řetěz se teď začíná malinko navíjet na jednu z těch čepelí. Jenom vidíš, když se podíváš za sebe, protože jsi docela vnímavý robot, tak jak některý lidi, jenom to čeká, jestli to mají zastavit, ale ještě v tu chvíli nejednají, protože to nevypadá extrémně nebezpečně. A můžu být ten pavouk teda? Jo, teďko nejak dopadáš, tak najednou si zmizla. Wow, všichni koukaj. Okay, všichni koukaj a Brindal. Ty kaprťavej pavouk, který tam prostě tak jako visí. Mm-hmm. A myslím, že ten řetěz asi očividně spadl z mě dolů. Zem, ano, a ten sejkon točí na jednu z těch čepelí. Začíná natáčet. Co chceš dělat jako pavouk? Tam ten pavouk se drží těma 4 rukama. Na tý čepeli pa... Uíííí! OK, takže teď se snažíš chytit tý čepele. Jo. Dojdeme k tomu, ono se to ještě bude točit. Pokud je to všechno, ale nechceš dělat nic jiného, to Amerikáne. Hoď záchranu na Dexteritu, prosím tě. QT, ve formě pavouka točí se furt ty čepele i v tom Amerikánovou tahu. Takže tě poprosím, hoď na sílu. Kolik? Jen mi lískni. 6 slashing zranění. Je význačný člověk, dostává větší písek. Přesně. Vidíš, jak najednou, jak jsi dostal tu facku od Brindala, tak jsi se úplně nesoustředil a v tu chvíli jsi dostal několik zářezů těma čepelema v různých úrovních. Žádná tě netrefila do hlavy, protože přece jenom tam jsi docela krytej a jsi zakrytej v tom svém brnění, ale pěkný rány jsi dostal. QT kolik? Hoď 17. Na sílu. 17 na sílu. Drží se to. Točí se dokola teďko. Co chceš dělat, Tome? QT, co tam blbneš? Máme trénovat! A s těmi to slovy tankuje do Brindala. OK, Brindala, hoď na to. Pojď! Kolik? Jde do loku. Rozhodně málo. Rozhodně. Tadle taky jde do kasy. A tadle taky jde do kasy. Brindal posílá, ještě nic neudělali. Jo, udělali, jenom se tam nedal předtím. Přesně, zaslouží si tam bejt. Nicméně Brindal je zkušený bojovník tadyhle mezi těma čepelema, takže jenom se krčí, zvedá se, někdy vyskočí, takže tam zkusíš dát mu pěstí, ale on se
krásně vyhne. Já bych jako bonusovou akci. Mhm. Sakra, takový super cvičení, mě to tak baví! Healing Word. Ok. Hoď jedna, to je 4 teda. No, jestli ho vykouslíš na vyšší? Asi na vyšší, jo, vykouslím, jsem okay. Z poslední bídu. Na druhém bídu. Vrde si svej příklad. Můžu odejít, prosím. Double jedničky? Drugo odejdeš sám. Jednička a dvojka. Tam je asi bonus, že jo? 6. Okay. Víte, jak to barikánovi se zacelují ty modřiny a ty zářezy od těch čepelí, který dostal do těla. Je to všechno, Tome? Je to naprosto všechno. Ještě jedno kolo tam držíte tadyhle v tu chvíli. Takže Anthony, co jsi dělal v druhém kole? Hoď záchranu na dexteritu předtím ještě, promiň. Jasně. 14. 14 stačí, že se to nepřitáhlo dostatečně blízko, aby to bylo nebezpečné. Jak daleko od sebe mám Toma? Toma? Mhm. Jsi vedle Toma. Taky. Jsem vedle Toma. Jsi vedle Toma a Qt. OK. No Q tam není teď, takže prostor. Mám. Je to na tom obě vidět, že je tak jako pobytej. Je to vidět hodně. Jsem na půlce životu, takže... Pobytej je nadšenej. Nadšenej, hlavně je nadšenej. Přesně, je nadšenej, je zmácenej, ale je nadšenej, užívá si to. Dobrý, tak já tak jako na tom mám tak jako ti poklepu na rameno a to zvládneš, buď dobrý. Zašlu Cure Wounds na druhý úrovni. 8 a 4. Máš 12 životů. Děkuji. Pohýlováno, pane. Všechno? Víc nemám. Víte, tady v tu chvíli Elenu Svivdor, což je ta elfka, která tam se o to stará. Tak vy se ještě poplácáváte, no tak to přidáme! A zatáhne za nějakou páku a v tu chvíli se začne točit rychlejc a rychlejc. Mistrále, seš ty konatouty, hoď na Dex, tady to prosím tě záchranuje. Krit. Kryt? 20. OK. Víš, jak se to točí už fakt rychle, jste přitažený k tomu docela blízko, ale ty se dokážeš vyhnout všem těm čepelím, jednou nadskočíš, jednou se skrčíš. Co jsi dělat? Neskutečně. A hnedka zkusím nakouřit Brindela znova. Prostě. Když ho vidíš na nejde, říkám, jo, pojď! Vlastně, no, tak už mám ten elan. To je... 13 plus 2, 15 zhruba. To je přesně, co potřebuješ. 15, co potřebuješ, takže tak. Je to za jedno zranění? Za jedno zranění. Ale ode mě to je hodně dostat za jedno. Je to maximum. Přesně, taková menší facka. Nadšenej. Je rád. To spíš takový, jakože... Jo, miluju bolest. Okay. Ještě něco? Bonusovou akci? Ne, všechno. Okay. Pokud je to všechno, Brindale, teď seš na tauty. Yes. Na dexteritu teda s výhodou záchrany hod. 10. 10? 10 je fail. I s výhodou? Jo, jsem 5 a 8 jsem měl. Za jedno zranění. Nice. Nízký hod. Jsem byl nadšenej z toho facky, že se strefil. Ukazuješ ty prostě a nejhodně do jednoho škrávě. Pojď! Soustřice! OK, co chceš dělat jako svoji akci? Takhle úplně. Zkusím můj plesnout. OK. Ale nadšeně, jako přátelství, jako super, tak pojď. První je mimo, to je... 13? To je málo, to je v pohodě. 19 na kostce. Jeho kousek. 26. Za 5. Okay. Za 5 zranění do tebe. Brindel jako je nadšenej, ale taky aby ti dal co pro to, tak do břicha jednu ráno. Povyskočíš ještě na jednou čepení. A pak odcházím a dobrý. OK. Super. Dobrý. Brindale, to je všechno. QT, tvůj tak. Hoď záchranný, ne, hoď na sílu čistě. Jak se držíš? Mám druhý hod, 14! 14, tadyhle v tu chvíli. Ale jako se... musím se přiznat, že ono je to minus 4. Minus 4? Takže 10. Takže 10. 10 je málo na to, jak se točí rychle. Ty čepkala, takže podletí jenom prostě. Prosím tě, ale bych chtěla, můžu mířit u toho, bych chtěla skočit na nejbližší osobu. To nedokážeš, se snažíš držet, jak jenom chceš, okay. Tady v tu chvíli, jako s tímhle hodem určitě ne. Tak jenom letíš pryč. Spadneš do toho písku tam. Zvedneš se. Za 6 bludgeoning zranění. Je to pro toho pavouka docela dost. Takovýhle pád daleko. A je to několik metrů vlastně. Kolik mám pohybu? Máš tam pavouka? Jakože ještě mi dáváš pohyb. Jo, jo, pohyb máš celý tady v tu chvíli. Akorát seš prone. A jak jsem daleko? Od tady toho říkám 2-3 metry, jako 10-15 stop. 10? 15. Dobrýme se na 10? 15. Za to zranění určitě 15.
A co chceš dělat teda? No, bych chtěla někam dojít, ale mám 20 feet, víš, takže se zvednu, tak se někam nedostanu. Tak dojdeš blíž k tomu. Nicméně ten řetěz tam furt jako vysíl kolem toho a cinká. Tak já se zvednu po těch svých osmi nožičkách a přiblížím se a úplně tak jako zatáhnu ty nohy a dám se jak kočka prostě, když je v takový té výhružní pozici, tak já budu pavouk ve výhružní pozici a budu se chystat ke skoku. OK, přibližuješ se k tomu a chystáš se na skok. Je to všechno? Jo. Tome, hoď záchranu na dexteritu, prosím. Počkej, nějaký kostky, který mi ještě zbývají, tyhle. Počkej. Kolik? No, kolik? To je ta otázka. Pět. Pět slashing zranění. Výhružný malej pavouk. Jo. Vidíte, že tomu Erikán to moc nedává. Jako se snaží sice uhnout, ale vždycky mu z druhé strany přiletí nějaká další čepel, která mu jí dá do ramene, do brnění, do břicha, do brnění. Dostává docela bídu tady v tu chvíli. Co chceš dělat jako svůj akci? Řvát, Brindale sakra, jak se to dělá, a přitom můj tankovat. Okay. 12, to nestačí, bych si tak typoval. Nás nestačí, 15, co potřebuješ. Bonusová akce? Hodím kostku do vězení, jako prostě. Přesně, Brindal si tam mezi tím prostě, jako jestli se už pár dostal, ale evidentně ho to baví prostě. Tohle to byl jeho život předtím, než se ho poznali. Wow. Okej, okay, tady v tu chvíli končí celý to kolo a pomalinku se začíná zastavovat celý ten sloup kamenej, dřevěnej. Výborně, výborně, zapleskejme všichni ostatní, mi to jak některý tuhácek. Jako. A ten pavouk? Všema máme čtyřma prvními nohama. Bědo! Hustý, hustý. Ona, zatleskejme, ano, ano, a další, pojďte! Prosím vás, musíte teď vypadnout, jo, už tady jdou další, nemáte, že to ne, zase ty, že to. Prosím vás, pojďte, další. Nem. Okej. Okay. Odpoutám ten řetěz. Okej. Okay. Já se vrátím zpátky normálně na toho robota, úplně tak jako... Cutie, teď si to jdeme vyříkat. Máme teďka čas, máme až v 8 na dlouhým bydlu. Další tady cvičiště, tak se pojďme teďka trochu dát nějaký pití a trochu se ošetřit. Je tady někde Ranhojič? To volám tak do pléna. Takže, vozme se. Jo, v kasárnách jsou některý ty chlapy tam. Tak jenom kasáren. OK. Procházíte teda teďkon tím velkým cvičištěm. Ty sloupy uprostřed. Už na nich začíná menší výstavba. Víte, že tam je lešení okolo těch sloupů, okolo některých, protože ta budova, která za nima stojí, se začne rozpínat nad všechny ty sloupy. Vy pokračujete za tu hlavní budovu, kde se dává generál Krut Durav a míříte do hlavní budovy kasáren, kde vy jste už i v minulosti přespávali. Já i dneska. Ty i dneska. Míříte tam a vidíte tadyhle v tu chvíli, že si to vykračuje proti vám holk. Zdravíčko, parto! Přijdete ke mně? Brindale, slyšel jsem, že přijdeš. Kde seš? Já? Já jsem u táčů. Trénink táčů. Posilka. U čeho jinýho taky, Brindale? V 9 tam jsme. No, tak to se na nás těším. Tak my jdem. V obejdu hodně myšku kolem něj. Obejdeš ho? Co jenom tak pomalinku za mnou táčí? Já nevím. Dáme u tady jsme tím míň, mě to... Jak bych to řekl, naplňuje. A tak jako bezmyšlenkovitě projdu okolo něj. Všichni kolem něj prochází takhle? To Amerikan se mě tak dívá. A potom co projde, tak trochu doběhne Brindala. Co zuje na tobě tady v tu chvíli? Brindale. Já si myslím, že bychom mu měli dát na budku. Tak to bejt. Neřeš to. No mého zbijem. Jo. Ty sakra, my jsme byli všichni, jsme to naskládali na hlavy, tak jako je vyšší než my. No a co? Po to nejde. My dva snad vidíme, že na vejce vůbec nezáleží. Vzpomeň si, jak jsme sundali toho obrovského habána tam u té želvy. Jak jsem říkal naposled, nechám si to projít hlavou, jo? Tak ale... si to nech projít hlavou, já ti jenom říkám, že bychom ho zbyli. Víte proč? Pro tu památku, jak tenkrát Brindal rozsekal celou hospodu. To má s čím to společného? To taky teď mi uniká ta souvislost. Jde o to, že na to má. Prostě, že na to má. A tenkrát to byla náhoda. Prostě jsem ještě absolutně měl pod kontrolou, co mi dal Traveler. Co když to nebyla náhoda? Byla, absolutní. Co když to byl osud? Jo. Jsme tady proto, jako tady prali s někým prostě jako. Co vlastně není jako dobrý, že tady má Brindal dobrý vztahy a že můžeme tady dělat jako tady ty cvičení. No, dobrý vztah, mám dobrý, opatrný, no, ale... Jasně, nech. Ale souhlasím. Na Brindala dobrý vztahy, můžeme říct. Ale oni... Já mám dobrý se všema, jenom holk je holk. Ty máš dobrý se všema a oni s tebou ne.
Ne, jenom my s Hogem máme špatný. Jo, jinak to je v pohodě. Upustíme to z hlavy prostě, pane bože. Jako tady... Ale oni nám to nabídli jako součást tréninku včera. Ale Tome, tady je tolik věcí, ti můžou rozbít hubu, že prostě nepotřebuje žádného velkého týpka. Ale tohle je součást tréninku. No, sám jasný. Nám to generál nabídnul včera, jestli to s ním můžeme rozdat. Jo, ale nechte to na mě, jo. Jestli někdo může rozbít hubu Holgovi, tak jsem to já a já si to rozmyslím, jasný. Teď se pojďme ošetřit, napít a ještě máme vlastně nějaký feedback, ale tak pojďme se napít nejdřív. Pokračujete do těch kasáren, projdete dlouhou chodbou, vlastně až úplně nakonec, Brindal vás vede, protože přesně ví kam. Přicházíte do docela osvícené místnosti, tady v tu chvíli, je na většině míst nabarvená na bílo až na podlahu, která je na dost místech zakrvácená. Víte, že uprostřed je jeden velký stůl, potom po krajích celé té místnosti jsou další menší. Víte, že tam velký množství různých lahviček, lektvarů a tak dál. A uprostřed té místnosti se zrovna v nějaké asi zvířecí mrtvole rejpe menší trpaslík. Má bílý vousy, bílý vlasy a je k vám zády tady v tu chvíli. Jinak je oblečený v docela takový světlejší robě nějaký. Mm-hmm. Asi si ho neviděl, asi si ho neviděl. Ranhojči. Dobrý. Hazar, tak ještě... dokupy kamarády. Jasně, co potřebujete? No, ty jsi dokupy čistě. Pane, to ještě vylečíte to zvíře? Ne, já se dívám, jak to funguje takhle celý. Je potřeba sem tam vědět, jak věci fungují, víte? No vy jste dostal pěknou bídu, chlape. Tak jo, postavte se mi tady do fronty asi, no někdo si sedněte tadyhle na ten stůl, někdo tamhle, prosím vás. Do všech to potřebujete, všichni potřebujete? Máme celou náročný den. Stačí málo, trošku rychlovka, za chvilku zase musíme jít. Dobře. Ok, trájte tam tu hodinu zhruba? Možná ani ne? Kolik máme času? Půl hodinky. No. On každému dá určitě... Healing Word na první úrovni, z magického léčení, že to můžete hodit sami klidně. OK. Plus 4, 1d4 plus 4. OK. Epět. A během toho, jak nás tam healuje, tak tam chci mít jako takhle, jako určitě jako krátkej monolog. OK, to Amerikane, nadšení je super, ale musíš mít klidnou hlavu, jo? Takhle prostě do toho soubojit nemůžeš, až potkáme prostě nezodana, musíš být připravený. Cutie, co to do hajzlu mělo být? Tady jsme kvůli tomu, jsme se něco naučili, ne aby se utíkali z boje. Já už jsem byl skoro připravený. Jak skoro? Viděl jste, jak jsi se výhružně tvářil? Že kousek a měl jste pokousáno do nohy? Cutie, ty jsi porušil pravidla. Vždyť nám nikdo neřil. Když ti dají asi ten řetěz... No dobře, budem ti říkat pravidla do písmenka. Když se to mohlo rozbít, že jo? Ty? Jo. No třeba. No. Kdo to bude platit potom? Jinak, Andrew, super věc. Vyléčit. Přítele, to vlastně tady nikdo jsem pořádně neviděl, tam se vždycky všichni mydlí, ale naopak kooperovat na týhle to bylo hezký. Jinak pěkný rány, kluci, modráku. To facka dobrá. Nejsem dvakrát ranař, ale ani jenom jsem se nechal trefit na druhou stranu. Jo, já to beru. Jako, mám radost, cutie table, ne? Že jste do toho jako trochu pustili. Mám před sebou náročný den, je třeba prostě se snažit, protože tohle je pro nás. Říkám to furt. Brindale, když dovolíte, abych se... Cutie tak trochu zastal v tomhle tom směru. Možná zapomínáte, že nikdo z nás není voják. A nikdo z nás ani voják nebude. Ale tady je o to být voják. Tady je o to, že jsme... Není to ani pár týdnů, jsme málem všichni umřeli. Zemřel tamto Amerikanov bratr. A teďka tohohle týpka chceme znovu najít. Ty jsi tam nebyl. Ale bylo to hrozný. Ano, já tomu rozumím. Mně jde akorát o to... Dívejte, některý nemůžete soudit rybu na základě toho, jak šplhá na strom. Můžu soudit ale rybu na základě toho, když uteče z něčeho, co jí má pomoct. Tohle já řeším. Já jsem ale neutíkal. Pane Antony, děkuju, já jsem prostě jenom chtěl využít jinou taktiku. Ale bohužel jsem na to ještě tolik neměl, proto dneska trénujeme konec konců. Příště takhle budu skákat na něco jiného a pak někomu skočím za krk a strašně mu ho sežeru. Dobře, cutie, ale to budeme dělat, až tam bude nějaký jiný cvičiště, kde se opravdu učíme nějak jako taktizovat. Tady šlo čistě jenom o to, rychle to vymýšlet. Ale jako ne, jako se opravdu jako prát, nebo to, tady to bylo k ničemu. A nejvíc si ublížila, víš, komu tady z nás? Sama sobě. Ale povozil jsem se na kolotoči. Tohle byl kolotoč, to je jedna. Ach jo. A na druhou stranu, ústup podle mě není... takový špatný rozhodnutí. Ale venku. Když jsem se tam nechal mám zmasakrovat i já, to jsem tenčí jak váš prst. Právě. Tady jako, jsme... Proč nemůže on? Tady to je jenom jako. To je ta pointa. Až to bude venku, tak budem utíkat.
To je jasný. Když to bude potřeba. Ale tady ne. Tady to je zbytečný. Já jsem si všiml, že očividně nemám tolik síly, tak jsem chtěla zkusit něco jiného, no. Aha, Kuty, tohle bylo o obratnosti, ne o síle. Je to tak? Co je? Dívám se dál dolů na svoji bačku. Asi potřebuju trošku umít. Byl jsi dobrý téčko. Mně se to líbilo. Díky, bráho. Dám mu pěstěvku. Tak jo, jsme ready? Kolik je čas? V 8 máme být na bydle. No to ještě zhruba půl hodinky, můžete se projít po okolí. Dostaneme náplast? Jo, jasně, já mám tady náplast. Sakra, vojáci. Pěkná. Vy teda jako nevypadáte moc jako vojáci, no. Protože nejsme. Tak co vás léčím? Jsme, jasně, že jsme. Tak jste nebo nejste? Nejsme, já jsem bývalý voják, ale máme to s povolením generála, takže jestli máš problém a chceš být na stole u generála, no tak, no, tak proto. Uklidněte se, chlapi, jste taky agresivní takhle po ráno. Relaxujem. Právě protože jsme v boji, pane. Judy, správně, musíš ten hněv držet, ale kontrolovat, ano, jo. Jo. Tak to, duše. To hodně štěstí dneska. Tady si tam zase nějaký zvíře pitvat. Některý věci není dobrý pouštět ven. Co slyšíš? Mluvě o hněvu. Nebo ducha. No a co, teďka se musíme to koncentrovat. Jste takový divný všichni, to Amerikan, ale je dobrý. Jak? A modrák taky. To jsem nečekal, že někdy řeknu. Takže vlastně jediný dva jsme tady jako divný, my jsem to neměl. To jsi zvedukovala sama, ale OK. Hele, já nejsem nejchřičně světě, ale nemá smysl mu dál odporovat, prostě si tím prostě projdem. Hele, já jsem z toho taky vytočený jak šroub, ale jako co mám dělat prostě, no jako. Chce to po nás. My se ho nezbavíme jinak, jakoby těch keců, že nic neděláme, jako tak prostě, pane bože, udělat co to musí, tak to uděláme, no. Já jsem byl taky vytočený u toho vohně podělanýho. U žáře. A nevím, jak se mu říká tomu týpkovi, to je jedno. No, pojďme nějak. Jo, běž mu to říct, frajere, jo? Podívám se na to, jak tam půjdeš znova, nebo? Nebudu. Jo, to neskončíš flamy v uhlíkách, ale bude z tebe uhlík možná. Jo, jo. Ale prostě, hele, taky jsem měl keci, jo? Taky jsem tady kéroval, dobře, že to nemá cenu, že já jsem tady nějaký tady borec, tady to, že jo, že tady píská na flat, no a nejsem tady odbytek. Ale prostě dobrý, musíme jít, no. Přesně, jestli chceme přežít. On dostal pochvalu a od té doby je najednou úplně jako brácha s tím Brindelem. Jako my, viď? Jo. No, skoro takhle. Brácho. Akorát jsem nechala vyšichu Toma. To jste neslyšel. Jak jste se jmenoval? Teda, pardon, co? Já jsem se chtěla zeptat, pane Brindele. Úplně jste mě teďka dostal. Ty mě taky. Co nás teďka čeká? Jdeme na bydlo. A co to znamená? Dlouhý bydlo? Jo. Počkej, je moje oblíbený. Teď se na to připravím totiž. Psychicky. To jsou takový dřevěný kůly. To je jasná obratnost, ale jako jinak. Máš dřevěný kůly nad vodou. Tak obratnost. A tam se budeme servát. Mm-hmm. Dokáže nějaký zvíře držet bydlo v ruce? Opice. Ne, ty budeš na... Co? Jo, tě neviděl opici. Bo jo? I ještěrky to dokážou. Ještěrka dokáže držet žádný bydlo. Zvířata, teď ne, teď se učíme tělem. Na zvířátka si nech potom, až se budeme prát. Třeba s Olgem, nebo někým. Dobrá. Ale každopádně pochytil jsem všechny informace. A už se těším. Na konci potom máme možnost nechat dát dokupy a normálně si proti sobě vzít nějaký jiný tým. Takže si opravdu můžeme zatrénovat jako v reálném souboji. Že tohle je jenom příprava. Vy jste jako zbystřili a obrousili smysly prostě. Kapiš? Já už jsem zase připravený. No jenaby. Vážně. Jestli ještě uvidím jednou pavouka, jako zašlápnu. Já si pavouci tady v této krajině. Bejt pavouk, tak zdrav. Je mi velmi líto všech pavouků, který kdy v životě ještě potkáme. Vzal bych čáru. Ty se tupí, já myslím cutie samozřejmě. Sakra, jdem. Rindal, moc si to berete. Jo. Je tady... Jdem. Tohle není nevděčnost, Brindale. Nevděčnost by vypadala jinak. Jak řek. Okay. Musíte vyrazit ven z tohohle areálu, protože tady viditelně žádná voda není uprostřed toho. Že vyrážíte z té brány, jdete kousíček po ulici směrem na sever. Z města skoro až, vlastně na kraji města. A v jednu chvíli proti vám si to vykračujou dva velice si podobný půlčíci. Víte, že jeden z nich má loutničku, druhý má harmoniku, jeho si tak pospěvou. Jsou oblečeni docela noble, hezky, ale mají úsměvy úplně přes celou tvář. Prostě vyzařuje z nich taková ta veselá atmosféra. Víte, že i některý lidi, kteří prochází okolo nich, tak jenom se jako za nimi otáčí. Wow. V tu chvíli přiběhne nějaká malá holčina, trpaslice asi, a nese nějakou květinu. Díky. A jdou si jenom kolem vás prochází. Chcete je zastavit nebo něco? Není zvláštní
kolik umělců se tady dokáže na hranicích shromáždit během dvou dnů? Hej, vy dva! Oba dva se otočí skoro jak jeden muž. Co chcete, pane? To je divný. To je divný. Kam jdete? Za panem generálem. Krutem, Důravem. To je hodně divný. Vy jste vojáci? Ne! Kamarádi, morálky, to jsme my dva. Takhle mluví, celou dobu prostě takhle se doplňujou neustále. Je to bizár. Je to trošičku bizár jako na hlavu. Je to hodně bizární. Když bychom se my taky takhle doplňovali. Zrovna jsem na to myslel, Cutie. Tohle je prostě level, na který bych chtěl, abychom se dostali spolu. Ne. Je to velmi... Jednoduchý? Jo, jsme skoro tam. Dobře mi. Podpis, tak vám ho dáme, ale jinak musíme. Čágo! Otáčí se na patách. Jak se jmenoval ten v tom, jak umřel? Ježišmarja. Jak se jmenoval ten zabitej? Mrtvola. Lukavka. Ne. Smígl. Marty McBrun. Marty Mc něco. McBrun. No. Pokud myslíte tohohle. Já vím, ale jako já jsem nepátl schválně, takže jako... Já to nemám napsaný, ale Marty Mc... Hej, vy dva, znáte Martyho? Otáčí se. Martyho? Jo, má hospodu v Haprduku. Marty. Jel. Marty, je tu? Ne! A tak se oba dva chytí za rameno, začínají si plakat jako navzájem na rameno. Myslíme toho samýho. Hrozná se tak. Já doufám, myslíte Martyho toho zpěváka, tenor myslím? Ne, tenhle Marty je tlustej a zpívat neumí. Tak to mluvíme o jiném. Aha, tak to je fajn, pivo bude. A to se otáčí s úsměvama. Ale toho zpěváka, Marty Mc něco... Neznáme! Tak mávají takhle rukama a už odchází. Chvátáme! Cutie, Tome, tyhle jsou podezřelý. Ale už někdo zpracoval. Nicméně... Zabijeme všechny tady ne, a řešíme to. Cutie. Zabíjet bychom... Jebe, je ti snaží, no mentálně. Ne, zabíjet počkej. Bychom je nemuseli, ale teoreticky... Vyšetřování. Jsou to zpěváci. Vy budete hodné a já zlej, nebo naopak? Já... Vy budete blbě a blbější. Měli bychom se střídat. Teda, modráku, už jsi vysloužil, že jsem ti říkal jménem, ale už to zase je daleko zpátky modrák. A máš to. Já to nějak zvládnu. Pojďme na bydlo, jen to zpracujte, jo? Teďka ti nabančím, jo, abys věděl, frajere. Tak. Vypustím pěstě, kámo. Ale podívej se, Cutie, jak se o to dotkl, úplně z toho červená. Máte 4 hodinky zhruba. 4 hodinky. A už nejste daleko od toho podle Brindala, alespoň. To jo, já spíš... Jak daleko to odsaď může být k tomu hostinci, kde jsme byli včera? Zpátky do prostřed města, to bylo úplně na náměstí. Jako zvládli byste, ale asi byste přišli třeba 5-10 minut pozdě podle toho, jak byste se zdrželi v hostinci. Já to nechci Brindalovi zkazit, jen mě teď jako trkla myšlenka. Já přemýšlím, že to je takový zvláštní. Co? No ty umělci, že v jednom hostinci zabijou zpěváka, no. Přijdeme do dalšího hostince, někdo tam zpívá. No to asi v každém hostinci někdo jo, zpívá, jo, ale ne? Jestli... No. Nevím. Takže máme jít jim nabančit? Ne. Ne, jen nevím, jestli třeba náhodou ta zpěvačka ze včerejška ještě pořád žije. Najdeme všechny zpěváky v tomhle městě a zavřeme je do jedné místnosti. To bylo ale hrozně moudrý, pane Anthony. Klasicky. Co když je ta ženská mrtvá? Já se můžu teoreticky vzdát toho výcviku a jít se podívat. Ne. V žádném případě. Ty, jestli někdo, tak ty ne. Ty jako první půjdeš na bydlo a dáš si tam s mistrálem. Jo. Děkuju ve vaší důvěru. Je to pro tebe! A vyrážím. Tak říkám, jsem nadšený. Všichni teda pokračujete? Docházíte na kraj města, téměř k hradbám, takže tam vidíte ty velký bílý vápencový hradby. Kousíček od nich je zazelenalý jezírko. Uprostřed toho jezírka jsou dřevěný sloupy, skutečně jak popisoval Brindal, v různých tloušťkách, takže některý jsou malinkatý skoro až jak nitky, bych tak řekl, některý jsou pořádný velký. A vidíte, že na jednom z těch menších, tady v tu chvíli, sedí žena. Nicméně její pleť je světlá, světle modrá, o kousíček světlejší než Mistrálova. A má na sobě nějaký lehčí oblečení, vidíte, že to oblečení skoro jako vlaje ve větru, tak jak sedí na jednom z těch bydel. Připomíná to spíš sukně, ale není to úplně sukně to oblečení, něco takového to je. V tu chvíli, když vás zahlídne, tak jenom povyskočí. Takhle udělá rukama. Přišli jste na cvičení dlouhého bydla.
Ty jsi Nela. Fukar, jméno mé. Okej, okay. Jo, jdeme sem. Začněte na těch nejtlustších. Kolik z vás bude cvičit? Asi postupně všechny, nějak to. Ideální je ve dvojicích, na souboj. To už, to se tak jako... Jdeme na to. Ty půjdeš, kámo. Jo, já se tady vymlátím tu tvoji modrou. Vám sundat ty těžká brnění. Obtěžkávají duši i tělo. Moje duše je naprosto lehká. Ale tělo je pravda, že jsem teď poslední dobou trošku přibral. Hodně síra, ale já vás nesoudím. Tom se začne sundovat brnění. Wow, hodně síra. Ono funguje obecně jako korzet, to moje brnění. Já vím. Teď už to vím. To nevadí, jste spokojený. Každopádně já se jako, že, jako víc svít nemůžu. Takže doufám, že to jasně, nevadí. Je tam voda, nejspáš do vody. Víte kachničky, jak tam poplavají? Tak. Jak se vyškrábu na ten sloup? Zkuste vylíst, jsou tam zářezy, po kterých jde vylíst nahoru. Tak to jde. Obtížný. Ale pak mu jako dojde, že asi budou muset skrz tu vodu. Mhm. Pár metrů vodou budeš muset. Jdem stejně první, ne? Tamhle s téčkem. Klidně, ať se na tím zkouší balans, vy se na tím dejte. Téčko mě ale sundej. Jo, sundáš. Zozula. Já se podívám do svých zásob ještě první. Jestli tam ještě nějaký sádličko. Já myslím, že sádličko ještě tam bylo asi. Začnu si pomalu úplně, jsem dám se zase papučky a začnu si prostě promazávat ty končetiny. A kam až to zbyde od spora až nahoru, co mi zbyde sádlo? Mm-hmm. Čeho tím chceš dosáhnout? Impregnace. Impregnace, aha. OK, může to klouzat na tom dřevě nahoře. QT nemá rád vodu. Můžeš nechat to šlapky v pohodě, protože nechceš mít jako život, no abys to nalepil na sebe. Doufej, že nezasvítí sluníčko. Budu vonět. Rád, kdo jde cvičit? Tak vylezeme na ty kůly asi. Mm-hmm. Vylezete nahoru, jste tady v tu chvíli od sebe, každý na dvou kůlech, které jsou od sebe vzdálený 10 metrů třeba, ale po každém metru, někdy metru a půl, někdy půl metru, jsou další ty sloupy. Mm-hmm. A takhle se to svažuje na ty užší a nižší sloupy do strany. Zase ještě, než tam vlezu, tak si dám znova Enhance Ability, tentokrát na ohebnost, nebo což to říkal. Tak pojď, frajere, pojď! Natrhnu ti plášť! Přátelé. Ten byl drahý, to bych nedělal. No právě, máš bohatý rodiče, co? Mm-hmm. No jo, to jsem si mohl myslet. Teď si pozor, smrt je jako víte, vždycky po mém boku. Ne, úplně ne. Tohle mi zase nevyhrožuj, to jako... Jo, ne, to bylo asi moc. No, odsud, odsud. Zblasil jsme, jo, do sebe! Přátelé, agresivita je ten největším problémem. Rovnováha v duši je základem pro rovnováhu těla. Přesně, poznej sebe, poznej nepřítele, všechno to znám, jdeme na to. Brzo se jako zarazí. To jsou divný keci. Hoďte na iniciativu. Jaký jsou pravidla? To mezi tím kouká nahoru na QT. QT, to zvládneš! Jseš vysoko, teď jsi ve výhodě, dej mu pořádně. Kdo má vyšší teda? Kolik máš? 13. 9. Já ti prasknu! A co dělám? A budeš muset poskakovat párkrát po těch dřevěných kůlech. A nech mě to najít, no. Tak, předtím než zautočíš, musíš dělat acrobatics check. Když failneš, tak máš nevýhodu na útok. Když failneš hodně, tak spadneš. Což je prohra v téhle soutěži. To je antitrpasličí tady všechno. Začínáte na těch nejtěžších, takže to je samozřejmě lehký check, ale můžete se posouvat až na ty nízký. Mm-hmm. Takže začínáte, teď ten check je jednoduchý. Hoď acrobatics check, prosím tě. Tak, já se tak blízkám v raním slunci od oleje. 2 a 15. 15 je v pohodě, prostě ty sloupy jsou velký, jako není těžký přeskočit jeden, druhý, třetí, až prakticky k mistrálovi a mlátit ho. Úplně tak jako po těch špičkách, úplně jdu si pro tebe. Tak hážu na útok. Jestli budeš mlátit jenom pěstí, tak ano. Jo, jenom pěstičko máš, jo? Já si nic stejně nemám. Nebo vytáhnu smrtící pánev a to nechceš. To stejně nedostaneš, to je za 8 jenom. Za 8 to tě netrefuje určitě. Okay, tak to zase tak. Plás. Já hoď akrobatiště. Kryt, OK. Tam lítá dneska nelidský. Jo, nelidský to tam lítá, je to pravda. V těch těžkých sloupech je to jednoduchý. Plný vězení, ty vole. Hele, ty kosky bych ti třeba za litr nechal, kdybys chtěl. Můžeme se ještě pak domluvit potom. To ber, to dobrý biznes. Pozdravíme se, domluvíme. Okay, poskakujete po těch jednotlivých tlustých kůlech. Můžeš dát pěstí. Já bych chtěl prostě potají, nějak abych to, aby to nebylo vidět, tak zakouzlit levitaci. Levitaci, hoď slide of hand. Slide plus 10 by mohlo být v pohodě. 24. 24, to nikdo určitě nemá, ty máš 20. Já mám 21. Ty máš 21, ano. Nic nevidíš.
Takže já zakouzlím levitaci a budu vlastně jako levitovat těsně nad těma kůlem, aby nebylo vidět prostě, že tam levituju. A budu se od nich odrážit jako těma nohami, jako prostě po nich běhat úplně bez problémů, že jo. A tím končí asi tím končí moje to. No, fukár koukala taky. Tím končí tvůj tak? Žádná svá akce. Okay. Bojíš se, co, frajere? Víš, že v rychlosti mistrál přeskákal na ty nižší? Na ty nižší budeš přeskakovat no, soupečky? Až na ty úplně nejnižší? Můžeš tam doběhnout až úplně na kraj. Jsou skutečně takhle uzoučky. Jo, tak někam tak, ne úplně na ně, ale předně někam. Předně do poloviny jsou třeba takhle hustý. OK. Tak tam tak přeskákal. Jaká jsme od sebe, jak daleko? Jako z toho svého, vždycky zvládnete doběhnout takhle, není to tak velký, abyste nezvládli. OK? Tvoj tak, Judy. Tak 17 na dexterity. 17 na dexterity, je v pohodě? Já... S tou muzikou. Já... Kolem něj tak kroužím. A zkusím ho potom jako drcnout, ale potom zase jít zpátky. Je tam potom oportunita, je, viď? Když jenom v jednom tam. Jo, ano, tam, ano. Tak to... Dojdu k němu. Mm-hmm, pán Brindel na mě bude pyšnej, když se nebudu bát. Tak to je 13. 13? 14. 14, 13 netrefuje. Takže zkoušíš mlátit facky všechno. A mistrál se uhybá docela zdatně i na těch nízkých sloupečkách. To tak stojíme, tak já na to mám. Na to budeme se zamakat. Já bych jako akci, jestli to třeba ještě možný jako udělat, tak jak po mně šáhne, tak prostě jako strčit do něj, aby jako by spadl. Ok, udělej šaf akci. Reakce to nebude, bude to normálně. Jak to funguje? Hoď na Contest atletiku. Na sílu. Na sílu. Na atletiku. Hoď na atletiku, ty hoď taky na atletiku. Je to no, může akrobaci. Já to najdu. Když to akrobaci, máme... tak je to 7, no. Ne, ty máš atletiku. Ty musíš atletiku, obránce může atletiku nebo akrobaci. Jo, takhle, tak já mám 4 tím pádem. Já mám 6. Strkat tady v tu chvíli, ale ani jeden z nich nepadá z toho. Hele, brzdí, jo. A jako bonusovou akci bych chtěl použít Unsettling Words. Použiju do svojí bardskou inspiraci a hodím 1d8 řeknu ti něco z nepokojivýho a to odečítáš od svého příštího saving throw. Řekni něco z nepokojivýho, prosím. Bacha na nohy, ty plechovko, rezavá. 4. Takže 4 si odečítáš teďka. Od dalšího hodu? Od dalšího hodu, no. Od dalšího hodu? Jsou to moje saving throwy, ne? Na toto? Ne, jsou to checky. Aha, no to nevadí. Tak stejně. A máš to. Podobrdele to může! Zůstáváš stále tadyhle? Zůstávám stát, jak jsem. Jo, levituješ tady. Relaxu. Okay. Tvůj tak. Co chci dělat? Hoď check na atletiku. Akrobaci, promiň. 12? 12 je fail. Tadyhle v tu chvíli. A není dost velký na to, aby si spadla. No spadnou z té vody. Takže jako máš nevýhodu na útok, hoď prosím tě s nevýhodou na útok, pokud chceš útočit na mistála. Koukej, jak to trefí s tou nevýhodou. Já bych si chtěla vzít... jak se tomu říká? Jako engage, jako odejít. Disengage. Takže to použít jako svoji akci vlastně a dostat se jako co nejdál, protože úplně takový cítím se v radce a chci přeskákat zpátky na ty silnější kůly. Na ty tlustý, okej. Přeskakuješ zpátky na ty tlustý. To je všechno, co chci dělat. To bylo pěkně ošklivý, ty modrý to. A se spadla se ho řekl, jo, ty takhle to je dobrý, tak ty zoj. Kloužo mi dali. Je konec třetího kola a vidíte fukar. Myslím, že by to stačilo. Nikdy není třeba dlouhých bojů. Pouze udeřit a zbyzet jako vítr. Někdo měl jsi štěstí, příště jsi byl úplně mrtvý. Hrozně jsem se bál samozřejmě. Já půjdu. Dobrá. Kdo s pánem? Ne, tak by s ním dole. Brindale, já si jenom odskočím tamhle ke stromu, jo, jestli mi rozumíš. Jo, jenom abys věděl, že abys mě tady nehledal, že, tak jak, že jsem třeba neutek, víš, nebo něco takové. A jsme tady v pustině, město je celá daleko, tak tady někam bys utíkal. Pohodě, já jenom můžu. Jo, pohodě. Pane Tome, když dovolíte, tak vás k tomu kulu dopravím suchou nohou. Jak? Zvednu vás. To mi přijde nedůstojný. Záleží, co chcete víc, důstojnost nebo mokrý kalhoty. Vidíš, že to Amerikán skutečně seriózně nad tím přemýšlí. Trocha vody ještě nikoho nezabila, jsem slyšel. Jistě. Jaká vysoká hladina.
a Tom velmi opatrně, našlapuje. Trvá to až nelidsky dlouho, jak dlouho jde vlastně do té vody a postupně se brodí pomalu. A mezi tím vidíš Antonio, jak po hladině vody okolo tebe prostě projde k tomu sloupu. Okay. Vylezete nahoru. Bojovníci, pamatujte na rovnováhu v duši. Nebuďte příliš agresivní. Jo, do sebe! Tome, Team Tom, man, you! Nevadí, 13. 10. 10. Začínáš, Antony. Hoď check na akrobaci. 17. 17 je v pohodě na těch tlustých až kam. Můžeš přeskákat po nich a dát tomu ránu. 26 na zásah. Mám AC 11, jo, teď, takže. Tak to je za 5. Druhý útok. Ty máš extra. Já mám vícenásobný útok. Ano. To už je 15. No, taky trofám. No, nemáš zbroj vlastně, tak no, to máš za 10 dohromady teda. Jistěvka. OK, dvě rány. Docela poctivý rány se dostání. Nevíš, jak Antony vlastně zvládnul přeskakovat tadyhle ty tlustý kůly, které jsou v té vodě, ale dostal si poctivou ránu. Je tvůj tak, co chceš dělat? Chtěl bych to ustát na těch kůlech. Ano, hoď na akrobaci, prosím tě. Kolik? 7. 7 je v pohodě, ale máš nevýhodu na útok. Jsou tlustý, takže jako jenom seš tak trošičku vratkej, takže když mu... Takže já to představuju zhruba tak, že to Amerikán tak jako kroutí, vlastně ztratí rovnováhu a z jedné nohy... Jo, tak nějak, přesně tak. Tak pojď. Hoď na útok. To je 16? Začí, já mám 12. Přesně, jestli nemáš brnění. Tak to je za 4. Za 4 zranění do tebe. Já bych chtěla využít toho, jak teďka Antony se bude hejbat a nenápadně tam poslat na, to, na pana Toma Healing Word, jestli tam došáhnu 60 feet. Jo, 60 feet určitě dosáhneš. Tak úplně prostě, on nemůže umřít, on nemůže umřít. Máš to za 8. Za 8, OK. Hoď na stealth, pokud to chceš skrývat. Chci. Jako chci využít právě toho, že se ještě jako nekouká, že poskakuje. Jasně, budu mít nevýhodu určitě v tom tom. Za 4. Za 4. Ale mám výhodu na dex. Ne? Jo, na stealth, ano. 12. Minus 5 je 16, to vidíš. Počkej, ty jsi chtěl, aby to neviděl já nebo Antony? Antony. Aha. 16 vidíš. Vidíš, jak tam QT si něco mumlá pro sebe? Koutkem oka. To Amerikán zrovna byl nějak v překrytu QT, takže jako si zájem. Není to poprvé, já to přehlídnu. OK. Viděl jsi tamhle tu kachlu? Úplně, prostě omenu to později. Kachla. Kachla nenu. Antony, hoď na akrobaci, prosím tě, tvůj tah. Pět. Jdu k zemi. Pět je přesně to, co je potřeba na to, aby si spadnul k zemi. Takže uděláš jeden krok dopředu a v tu chvíli, když chceš dát to Amerikánovi pěstí, tak jako kdyby se ti zakejvala noha, padáš směrem dolů a čš. Vlastně zbuňkneš do vody. Než buňkneš, padneš na zem. To je pravda. Aha. Za 6 zranění do tebe. Jsi ještě obře chudák. Což znamená, že já se teď podívám, jestli to mám připravený, protože nevím. Nemám připravený sloufo. Jakmile se tady to stalo, tak... Ano, tak to vypadá, když je nerovnováha v těle. Vychází to z duše. Máte pravdu, já jsem teď byl úplně takovej... klidnej, vyrovnanej, zenovej, v tu chvíli to Amerikánce furt jako kolíbá, že jo, vůbec nedokáže držet balanc. A pomohlo to. Výborně. Trpaslíka nikdo nepovalí z takovýhleho sloupu. Jste na dobré cestě. Vy všichni. Vy chcete cvičit? Jasně. Zůstám. Modráku, dej se mnou. Já teďka jsem... Jo, vlastně. Jsem... Brindale! Kde je vlastně furt? To Amerikánce furt kolíbá, čekám na tebe! Já si, dám klidně, druhý kolo. Pojď do klidně oba. Můžete. Jo. Já budu fandit. Jeden z vás bude určitě vždycky na těch nižších. Nebo to, jak se budete chtít protáčet. No, jak jsem bral, tak se vylíz a pojď na ty nejnižší. OK. A vidíte, jako, že Brindle tam skáče jako velice jako obratně na černě. Boj. Jakmile se dostanou jako všichni tři nahoru, tak já se podívám a beru čáru prostě a jdu k městu. OK. Brindle si to řekl předtím, takže jako chceš se skrývat? Jako chceš se skrývat? Nechci se skrývat, spíš jako by nějak jako jdu prostě, že jdu někam za rožek, prostě za strom, okay. Když vidím, že jsou všichni nahoře. Beru čáru. Chceš něco ve městě dělat? Chtěl bych, no, právě proto samozřejmě jako okay. To. Kam chceš jít jenom? Chtěl bych jít do té hospody vlastně, kde jsem byl ten den předtím, kde jsem tam chilloval a pozoroval. Dobrá. Opilí. Jdete všichni tří teda nahoru na ty sloupy. Dobrá, to je pěkná výzva. Výborně. Tak tedy začněte, hoďte na iniciativu. 4. 4? 21.
21, určitě budeš první. Kolik? Jsem obod před Brindalem. Obod před Brindalem? Jej, rychlejší. Anthony, Brindal, Tom a Brindal, jo? Mhm. Okej. Okay. Co chceš dělat, Anthony? Jseš na těch nejtlustších, kousek od tebe na těch nejtlustších je to Amerikán stále. Jo, je. Podle tak... toho, kam budeš přecházet, tak takový bude ček. No jasně, rozumím. No já zatím... Dobře, pojďte! A stojíte na těch nejtenčích. Přesně, jakoješ za Brindalem? Jo. Ok, hoď na akrobaci. Jsou uzoučký. Hoď na uzoučký. Kryt? To je přesně, co potřebuješ. Ne, to by mi asi teda stačilo. Wow, jasně. Nicméně, doskáčeš směrem dolů, jsi u Brindala, můžeš mu dát pěstí. 12. 12 nestačí. Mm-hmm. To už bude stačit, to je 20. 20 to trefuje za 5 zranění do Brindala. Brindala je docela, se tam Anthony objevil, jak předtím nedokázal ustát ty tlustí, tak teďko na těch malejch se mu to podařilo a dostal si pěknou facku. Wow. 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 To je... Stop it. Byš. To je, co chceš dělat ty. Jseš jediný na těch nejtlustších. Tak si to patřičně užívám, ale posouvám se za nima níž, abych mohl jí lísnout taky Brindalovi, no. Půjdeš taky na ty nejbližší, tam se vejde, takže. Na ty nejbližší. No. Ok, pojďte na konci. Pozor, padající trpaslík! Kolik? 4. 4, přesně, to Amerika poskakuje. Jeden kousíček uší, dobrý. Jeden kousíček uší, dobrý. A další. A padá směrem dolů, žmulník. Pošli mu ji prostě. Jo, počkej, Kubo, chytej. To je ta moje kostka, půjč si ji dneska, protože tohle se fakt nedá, kámo. 18. Kámo, já jsem s ní dneska naházel nesmysly, prostě ta bude lítat tak plázec. Děkuji, chceš půjčit mojí? Za mě. Já mám ani kartoteku v koši, víš, právě takovýhle kostky, takže... To velikán teda padá tu chvíli do vody a už tam stojíte jenom vy dva na těch nejužších sloupech. Brindale, tvůj tak, hoď na akrobaci. S výhodou, protože tohle je tvoje disciplína. To je jenom disciplína, no. Osm. Uděláš krok směrem k Antonimu. Já spíš jak koukal na tohoto Amerikána, jako hej, jsi tam v pohodě. A hodil se za ním rybu. Kachínka volka. Pryč. Ano, i tak to může vypadat nerovnováha. Rovnováha. A slezu jdu. Mezi tím střih, kam chtěl jít? Já jdu teda s pěšným krokem prostě do města, nevím, jak dlouho mi to bude trvat, co se stát tam. Docela nějakou chvilku bude určitě. Dobrých 10 minut třeba. Určitě, v pohodě, super. Okay. Dobrá, tady uděláme pauzu, protože už je 8. A krásných 8. To letí, jestli se dobře letí. Takže ta pauza bude do 20:20 a mezi tím si dojdete na záchod, odskočte si pro jídlo, to uděláme třeba my, pro pití a za 20 minut se tady sejdeme, pa pa, wow. A vítejte zpátky. Před pauzou jsme skončili, když věční duše dokončili právě trénink zvaný Dlouhé bydlo a vydali se zpátky do města. Mezitím ale Mistrál doběhnul do hostince u stůry a to vidíš tam, ta je právě úklidu, je ráno přece jenom, vidíš tam tu drakorozenou ve velkých šatech, to má nějakou bojovou muziku. Tam je to hustý. A je to dramatický v té hospodě. Je to dramatický v té hospodě. Přesně. A to je zrovna uprostřed vytírání toho hostince a vidíš, že tady v tu chvíli tam na stole spí tesák, což je ten znetvořený ork, který má takhle ten jeden tesák na hlavu. Tam tady tím způsobem chrápe. A on se tam vytírá, vidíš, jak jí všechny ty šupiny takhle civí do stran. Já tam jako vejdu a tak jako demonstrativně zabouchám na dveře. A, dobrý den! Já vás naprosto zdravím, já se chci jenom zeptat. Dajko. Já jsem veliký fanoušek těch muzikantů ze včera. Mohl bych je někde tady ještě najít? Myslíte, paní... Very nice. Sorry. Paní Ecil. To bude ona. Kvary, paní Kvary. To bude ona. Bydlí kousíček na jejich od města. Na svojí farmě. Na farmě? Ano. A na farmaří ještě k tomu všemu? Její rodina. A po večerech tady zpívá ona. Jo, a tady zpívá pravidelně? Ano. A nechystá se někam jinam třeba? Nevím o tom. Tak jí platím. Jo, takhle to bylo. Dobrý. Já nic, jenom jsem se šel pozeptat. Já se za ní teda stavím, děkuju vám moc krát. Jasně. Já už nebudu dělat rámu, se tady nezbudím toho.
Jo, jo, tesák je. Ospalej ze včerejška, uvedl spoustu hostů, bylo to super. Bylo to krásný, to právě hrozně líbilo, bylo to fantastický. Tak jak kterým směrem se mám vydat na tu farmu? Směrem na jih a potom myslím, že půjdete kousíček doprava a druhý kopec doleva. Já se pozeptám, když tak se s tobou, to nebude jasně. Problém. Já vám děkuju, krásný den přeju, naschledanou a ať to je od ruky pěkně. Jasně, já díky. Vás zdravím. Tak jdu ven a chtěl bych se vydat tím směrem. Jo, rovnou. Je to směr vlastně jakoby naproti ostatním, ne? Je to opačně? Ano. Geniálně. Okay, takže se budeš ptát, hoď na investigation jenom, než najdeš tu farmu. 18 plus 5. Mm-hmm. 23. Okay, chvilku ti to bude trvat, než najdeš tu farmu, přece jenom je to cesta z města, ale najdeš ji určitě. Ostatní mezi tím, končíte s tréninkem, vydáte se zpátky do města. Co chci udělat? Já si obleču brnění ještě. Mm-hmm. Konečně. Korzet. Jo. Jsem se cítil nějaký takovej vláčnej, takovej jako... Tak to nevyšlo, ale... Vláčný. Dobrý balanc, dobrý balanc. Já jsem nespat. To je dobře, cutie. A mě pochválil. Gratuluju. Napíš to do deníčku večer. Cutie, já tě budu chválit vždycky, když budeš dělat to, co jako se má dělat, a když to nevyjde. Ale je důležité zkoušet. Tak počkáme na modráka, ten si odkočí na záchod a můžeme jít. Já jenom, že už... Jestli nemá velmi závažné problémy s vymočováním, tak je to velmi dlouhá doba. No tak asi ty problémy má, tak počkáme, ne? A nebo možná potřeboval, znáte to, přijde na vás jedna, no vy vlastně asi ne, ale vy to musíte znát. Já jako říkám, já bych ze slušnosti počkal, nebudeme ho přece rušit. Tak... Počkal, to se dá dělat jako jednotlivě? Oni všichni nechodí na záchod jako my dva spolu. To není úplně to, co to Amerikán myslel, cutie, ale máte ne? Pravdu. Cutie, radši ale... mu pomoct tou zbrojí, jo. To si možná nemusel jako vykecat, vždycky... že chodíme spolu. No, oni do vás musí to chránit, víte, jak je to s těma psama? Oni na vás koukají, když děláte bobík, abyste je chránil. No. A já chráním vás. Ale to jsem teď slyšel v nějakým, někde jsem to slyšel, že prej to je ta nejhorší možná smrt, když někdo jako zapíchne, když zrovna sedeš to. No. Proto mě máte. Jo. Abyste vždycky bezpečně mohl dělat bobíky. Každý by měl mít takovýho kamaráda. Wow. Vy spolu... Vy nechodíte spolu? Co když vás někdo, co když no. vás někdo zautočí v takový citlivý chvíli? Tak zažije to nejhorší možný, ale dobře. Já bych to taky nikomu nepřál. Každopádně vidíte, jako, že modrák to zvládá taky sám, tak ne, si počkáme. Ale možná je tak modrý právě proto, že to jako... Zadržuje! Ha! Nedostatek kyslíku. Až toho zmodral. Hmm. A teď, když to všechno zase vypouští, tak to je jasný, tak, tak to je jasný, že mu to bude trvat dlouho, ale pak třeba přijde, já nevím. Bílej. Hnědej. Nebo? Žlutej. Podzimná hnědej a žlutej. Asi, takhle, no protože napřed vypouštíš jednu věc, ta bývá žlutá a... Páni, já bych se chtěl zabarovat podle toho, co jím. Třeba dám si špenát a budu zelený. Dám si nic a budu neviditelný. Jakože kdyby se nejedlo, tak by byl člověk neviditelný. To je dost dobrý. To je hustý. Wow. No to tak nakonec je to, jenom to trvá o něco díl, než si myslíte. Když dlouho nebudete jíst, tak budete neviditelný. Umřeš, když dost dlouho nebudete jíst, tak umřete a když potom budete dlouho mrtvej, tak na vás lidi zapomenou. Aha. A pak je to, jako byste nebylo. Víte, to je basically neviditelnost. Jak jsi měl toho velblouda, on byl potom taky neviditelný. Vy jste říkal, že šel na farmu, ale... Mm-hmm. My jsme ho dali na farmu, no. Modráku! Tak zkouším volat tím směrem. Fukar svůj hlavu lehce škubne, ale pak se vrátí do své rovnováhy. Pojďme jí si chloupu. Jak? Jaký nápad? Kabínkem? Foukně ty do ní. Ne. Je od armády. Já klidně si poslušte, vy nejste, ale... Vy už taky ne. No, tak pošle, že to je vlastně... Víte co, je úplně proti pol vás, jen tak mezi náma. No to je právě divný. Když si tady bývá byl někdo úplně jiný a to byl... To bylo úplně všechno. Ne, chci říct, že čas někomu ukázat, že rovnováha není úplně všechno. Nebyl tady mrak vlastně? Mm-hmm. Ne, byl jinde. Ten byl v chodbě bolesti. Jo. Říkám, že ukázat, že rovnováha nikdy není všechno a že to občas chce i postřeh. No ne. Říkám. Chci dělat to. Ono to ve výsledku těm vojákům možná i prospěje, když jako... Nebude furt někdo drillovat, ale... My ty drillitka potřebujeme, protože jdeme bojovat s něčím velkým. Modráku! Víte co, já se po něm půjdu podívat, jestli nepotřebuje ochranu. Běž. A... Hoď na investigation. Čel tady takhle nikam, tady tím směrem. Investigation! To musí 17. 17? Jo, přijde ti, že projdeš docela značnou část tadyhle okolí. Vnitřku města za hradbama, okolo jezírka, všechny místa, kde by mohl si mistrál dojít na záchod. A ne, nikde. Ty se ptáš, jako neviděl jsi toho dráka.
Modráku! Cutie! Modráku! Tak jdu zpátky. Mm-hmm. Hele, ztratil jsem stopu. Už vám začíná být docela dobře jasný, že prostě utek. A nebo ho někdo unes? Říkala něco o psech? Šel sám? To mi nikdy nenapadlo. Nikdy nechoďte na záchod sami. Měli tohle bychom, to se děje. Měli bychom si určit záchodový parťáky. My jsme jasný. My jsme jasný. Modráka. Vy chodíte ve třech. Jo. Dva hlídaj, dva... Jeden hlídá, dva to. Jo. Za prvý, kde? Za druhý, nemyslím si, že ho někdo unes. Proč by to dělal? Hele, vydržte. Má bohatý rodiče. Já už vím, jak ho najít. Taumaturgy. Mm-hmm. Třikrát hlasitější hlas. A strašně to Amerikán od svých plic nadechne se, trochu to vypadá v těch animáčích, jak vždycky se napouknou ty plíce a tom strašně hlasitě zařve. Modráku, kde se flákáš, trénujem? Pár lidí se otáčí, kteří tam prochází, někteří zaběhnou do domu, třš, zavřel svou dveře. Chceš jít domů? Ne, daleko, hodně daleko. Podíváme se do hospody. Ne, máme být v 9 na táči. Není to po cestě? Je. Je to po cestě. Jako podívat se tam, no to můžeme, ale jako musíme jít na táč, takže prostě přijeme táč. Třeba tam jde, lenošně spí, protože jsem mu hrozně nabančil teďka na těch kůlech. Respekt mu nedovolil pokračovat souboj. Byl jsi jak dravý zvíře, cutie. Jo. Ještě jsme si to neodklepli, byl jsi dobrý. Děkuji. Jo, dobrý, to. No tak jdem, no tak jdeme na táče, jestli tam musíme jít, tak to vemem kolem, a co já mám dělat, no. Tak jo. Ty, ale až ho potkám, ty jo. Jestli ještě bude živý. Jsem si jistý, že pro svoje jednání má svoje důvody. No právě, má svoje důvody. Takhle, ale... Ve skutečnosti to můžou být i dobrý důvody. To nevíme. No proč ti neřek? Jestli nevím důvod, proč to neřek, tak já nikdy nebudu pro to, aby se stal člen věčné duší. Chápete to? Takhle se nedá ani spolehnout. Když je mrtvý, tak ani nemůže. A já to nemám pravdu, já se mrtvý. Černá kronika, tím. Poslední věta. Potřebujete na záchod? Ne, já jenom tak jako o tom, že mrtví lidi se nemůžou stát věčnýma dušema. No. A jak asi, když jsou mrtví, ale že... Tak to mé zakladající členové jsou výjimky. Děkuju. Nevím, vy jste se stal členem ještě předtím, než to šlo k vašemu malému incidentu. Drobnému. Nepatrnému. Ale to je cool. To mi připomíná, že musím zrmen na svoji donést kytku. Pokračujme. Vyrážíme do hospody, pojďme. Vyrážíte do hospody. Bude asi to pasličí. Chvilku to bude trvat. Mezitím Mistrál dochází teda na menší farmu, která skutečně je doprava, doleva, dva kopce. Je to zejména obilná farma, že tadyhle v tu chvíli tam vidíš klásky, který malinko pučí, protože je začátek léta, takže ještě jako nejsou úplně vysoký, no tohleto, nejsou na sklezení určitě. Mezi nima se prochází stařenka, šedivá, taky tmavší pleti, podobně jako je paní Quarry. A vidíš, že tam hrabičkama něco rozhrabuje. Kvory v tady tu chvíli nevidíš. Jinak ta samotná budova je malinkatej statek, vidíš, že je do účka a má nějaký dvorek ve prostřed, kde tady v tu chvíli stojí jeden kůň. Mm-hmm. OK, co chceš dělat? Zdravím, mohl bych? Dobrý den. Slečnu Quarry scháním. Je vevnitř. Vyspává včerejšek. Měl bych jí budit, nebo spíš ne? Spíš asi. Můžete to zkusit, už by se měla vstát a pomoct s prací. To dá rozum. Tak já vám s tím teda půjdu pomoct s tím buzením, jo? Díky, díky. Řekněte jí, že jí posíláte sem. To já vám jí sem hnedka pošlu, nebojte se nic. Zabouchám na dveře toho. Zaboucháš na dveře. Chvilku se nic neozývá. Nic se neozývá. Zabouchám znovu. OK. Chvilku to trvá. Jestli to ještě chvilku trvá, tak vytáhnu flétnu, začnu na ní hrát nějaký ty. A zkusím jako fakt úplně jakože turbo skilled prostě jako hrát nějaký úplně komplexní obtížný věci. Po chvilce se otevřou dveře, tam vidíš úplně rozespalou paní Quarry, tu statnější, tmavší pleti slečnu. Vidíš, že je v nějaké noční košili, která je lehce nažloutlá, ta noční košile. Její velký ňadra, teďkon mají velký výstřih právě v té noční košili, že to je jako první, co tě zajímá, tak musíš zvednout hlavu, samozřejmě. Nicméně dlouhý černý vlasy spadávají směrem dozadu. Hrajete krásně, úplně mě to vzbudilo. No, on to byl vlastně tak trochu účel, já se tomu takhle tady strhávám. Já bych vám tak možná dal pár minut, jestli byste se třeba šla obléknout, jak se vám potřeba mluvit. Jistě, pojďte na.
Vezme tě dovnitř do světničky, malinkatá světnička s jedním stolem, vidíš, že ta je nejspíš připravená jako kuchyň tady v tu chvíli. Ona se tam začíná dělat nějakou snídaní, vytahuje nějaký věci, začne v misce dělat nějakou kaši nebo něco takového. Nebudu vám vadit, když se najím. V pořádku, já už jsem jedl a já stavím sednu. Třeba nějakou kávu, čaj, by bylo možno? Jasně, úplně. Jako nejsem tady v hospodě, já jsem si toho vědom, ale... Udělám vám čaj. Super. Začnu tam připravovat. Co jste potřebovala? Hrajete skutečně krásně. Takhle. Jsem umělec jako vy, jo, a... Mimochodem, fantastický včera. Fakt jsem byl potěšen, sice byl jsem malinko cinknutý, ale líbilo se mi to moc. Děkuju. Myslel jsem na vás normálně, fakt se mi to hrozně líbilo. Akorát mám takový problém. My jsme se teďka nedávno dostali k takový věci. A jeden z dalších kolegů umělců, tak to úplně nedal, jestli mi rozumíte. Byl zavražděn. Ježišmarja. Marty. Proč mi to říkáte? No, takhle, scháním, jestli nemáte nějaký drby, takhle po hospodách z toho spousta vykecá. Jestli o něm vůbec třeba víte, o Marty. Ne, Marty. Někdo tady dřív takový zpívával ve městě, ale už jsem o něm nějakou chvíli neslyšel. Zpíval v takovým bordelu kousek dolů na jich. Já, to možná bude ono, ano, tam asi odešel. On zemřel. On, no, tak se to bohužel občas u zavražděným děje. Omlouvám se za drzost, nemyslím si nějak jako samozřejmě vezle. Neznáte ho někoho, s kým se třeba jako mohl stýkat tady ve městě, nebo někdo, kdo by na něj třeba mohl pivku nějak? Ne. Pamatuju si akorát, že zpívával v jednom hostinci. A ten hostinec, jak jenom se jmenoval... U koně a démona. U koně a démona. To je docela malebý název pro hospůdku. Ano, ano. Je to tam v pohodě, když tam přijde? Je to trochu lokál, popravdě. Jo, takže... Trochu si dávat bacha, jestli neletí židle nebo tak, jestli to tak, bude. Tak, přesně tak. Super, super. Nevyhodí mě hnedka za dveří, jenom tam dojde. Poznáte, který stoly jsou štamgastů velice rychle. Tak. Rozhodně, tak tam se samozřejmě nebudeme, to dá rozum, že jo. Jo, bomba. No já bych se chtěl ještě zeptat, kde si můžu tady ve městě koupit nějaký květiny nebo něco takového? Je tady víc obchodů, nebo já nevím, rád bych sehnal něco. Já jsem vždycky kupoval tadyhle v květinářství u, jak on se ten pán jmenuje, Uhlinovských. To je ten pán s tím hluchým klukem? Ano, ano. A ten myslím, že byl pryč. Kdy? Pamatuju si ho z dětství. Chodili jsme spolu k učitelům. Uh-huh. A kde byl Sler pryč? Se jmenoval. Byl... někam na sever odešel. Říkal, že už tady nechce být, že ho nebaví pracovat v tom květinářství a nechce tady ztratit celý život. Shady Creek Run? Možná. Uh-huh. Slečno, jste mi pomohla mnohem víc, než si myslíte. Já vám hrozně děkuju. Vážně? A... můžu něco udělat? Myslíte si, že jsem v nebezpečí, nebo... Ne, já si myslím, že vy určitě ne. Já si myslím, že jste v pořádku a ta dračí paní z té hospody, já si myslím, že se o vás velice dobře postará, kdyby něco. Vypadá, dobře. Že má zuby úplně všude. Jo, to má. Jo. Není třeba se na ní dát pozor případně? Není ne, je hodná, trošku hlasitá, ale... Jasně, není zaplatená nějakým průserou. Ne. Tak, jasně. Takže říkáte Shady Creek Run. Myslím si to, možná to byl Novguro. Omlouvám se. Jasně. Ale on je zpátky teda už z toho. On se vrátil. Já jsem ho neviděl, vůbec nevím, že se vrátil. No takhle. Vrátil jsi... se někdy v poslední den? Ne, to taky nevím. Přítel se tam šel po nějakých květinách, právě páterli jsme, protože... No, ježišmarja, strašně moc dlouhý příběh, já vás tím nechci vůbec zatěžovat, já vidím, že ještě stíháte. Spousta informací ještě si to objedeme, jo, to jako. Jinak já teda se poroučím a jo. Vaše matka, bička, se ne... Babička, tak vás volala, že byste už jste měla pomoct nějak s prací. Já jsem jí to slíbila včera, děkuju. No, já bych, jdu, žádný kvapík, prostě najste se v klidu. Já vám hrozně moc děkuju za vaše informace, které jste mi předala a díky za vaše vystoupení, bylo to fantastický. Rádo se stalo, třeba se ještě uvidíme. Kdybychom se třeba potkali, dali ještě kávu, něco, jo? Klidně. Byl bych rád. Super, díky. Tak já vám zkrát děkuju, přeju krásný den a nashledanou. Poručím se. A s těma slovama jako se zvednu a odejdu z toho. Jasně, ještě zaražená tvým charizmatem chvilku, jako tam jí tu kaši. Zvláštní. Tak, já si cestou prostě vytáhnu nějaký papír, něco si poznamenám, prostě pár poznámek z toho, co se rozvěděl, abych to nepozapomněl, že jo? Protože je to dobrý to mít zapsaný a pomalu se vydám k tomu květinářství, o kterém říkal Antony. Vím, kde je? Zhruba. Víš, Antony jak popisoval tu cestu, ale nejsi si jistý. A nebude to daleko odsud. Tak já půjdu k tomu někam tím směrem, kde by si myslel, že je. Investigation. A případně se budu cestou ptát lidí. A vrátíme se k tobě, přesně tak. 17 plus 3. Jasně, to bude velice rychlý. Vy ostatní pomalu docházíte k zubatý stůře. Jsou pootevřené dveře tadyhle v tu chvíli, slyšte chrápání zevnitř. To bude von!
Pane Brinda, jdete dovnitř? Jdu tam! Dejte mu bídu! Přijdu a rozrazím dveře. Dveře. Jako ta místnost je naprosto prázdná v tuhle tu chvíli. Malinko mokrá podlaha. A na stole tam vidíš tesáka, toho orka s tím zubem. Jste vy zase? No. Ke stolu, pojďte. A nikam jdu, je tady modrák. Takový ten s modrou kůží. Modrák? Jo. Asi takhle vysoký, asi takhle hubenej, úplně modrej. A co je modrý? Takhle si volízne prst. Takhle po tobě šáhne. Modrák. V tu chvíli z kuchyně vyběhne. Tesáku, prosím tě, neotravuj zase ty hosty. Dobrý den, chcete snídaní, co byste si dali? Hledáme toho modrýho týpka. Byl tady před chvilinkou a ptal se, kde bydlí slečna Kvory. Tak kdo? Ta zpěvačka, co tu zpívala včera. Ježiš, nebyl ženský. Ne, možná se šel podívat, jestli ta zpěvačka ještě pořád je. Proč? Utíkal směrem na jeho potom. Dokonce utíkal. Blbec, proč nám nic neřekne? Můžete nás nasměrovat, prosím vás. Nemáme čas, musíme natáče. Jo, to je pravda. Ale kdyby sem přišel, takže ho čeká velký průser a taky, že má dojít na trénink. A by se Brindel na něj těší. Jasně, zkusím mu to říct. Dobře. A vydržte. A máte nějakou malou skleničku nebo něco? Nebo... Ano. Zaběhne do kuchyně. Slyšte přehrávání chvilinku? Vyběhne. Jdeš pít? Stačí? Ne. A použiju svoji malou drobnou magii. Můžete mu nahrát zprávu. Jelo. A pár vteřin. Větu nebo dvě? Můžu? No jasně. 9.30, táči, 9... ne, znova. Dá se to, já se to poplet. Děkuju. 9 táči, 9.30 rozkazy a povely, 10.30 chodba bolesti, pak je oběd. Tak přijď! Okay. A nastavím to prostě, že až že to, že no, to bude vlastně hrát kontinuálně, takže... Že tam skrzovou křičí Brindle. Zatím si to tady můžete někde schovat, ať to nikoho neruší, a kdyby se tady objevil, tak mu to ukaž. To bude jak nenadraží, ty vole. Několika pytlů. Dál to tomu modrýmu, pánové, díky. Vlak je připraven na třetí kolej. Wow. OK. A vyrážíte zpátky na křičiště? Já musíme tam, no. A jsme v oslabení. Neblbý. Cože nás to čeká? Táči, to je takový taková divnověc. Není to tam, kde je ten blbej týpek, jak ho nemáme rádi? Správně. A správně. Mm. Ano. A co na to musím umět? Já nevím, ale když se nebojí, jako o tom se nemůžeme bavit. To je normální, tohle nemusí před náma schovávat. A co? Jako... Ty používáš kouzla, to je v pořádku. A jaký si mám připravit? Mám být obratnej, mám být silnej, mám být chytrej? Těžko říct. Síla spíš. Možná. Ale až to uvidíme, jak si to asi už úplně nepamatuju. Vím, jestli jsou tam nějaký sloupy, pak se tam něco háže, je to takový... Ono to bylo docela nový, takže wow. Já jsem tohle moc rád neměl. Já jsem byl spíš furt na těch kůlech. Já na vás chci udělat dojem, já udělám maximum. Ale tady nemusí dělat dojem, děláš to pro sebe. A pro vás? To ještě druhotný. Cutie, mě zaráží jedna věc. Jo. Ty se umíš jako schytřit? Ono se to nezdá, co? Mně přijdeš dost chytrý. Jako, a ty si představte dvakrát tolik. Právě proč by člověk ještě byl chytřejší? Yep. Já si myslím, že chytrý lidi to mají těžký, protože přemýšlí nad hodně věcma. Právě. Proto nám stačí, že my dva společně jsme v podstatě skoro geny... Geny. Ální. Geniální, jo, skoro geniální, tak. To se dělá mudro prda, znáš no. Cizí slova. Chtěl jsem, abyste předešel nedorozumění. To druhé slovo, které tam mohlo padnout, je poměrně ošemetný. Každopádně, kdybych byl geniální, ano. Tak bych věděl, že z toho slovo je geniální. Ale protože my s Cutie jsme společně skoro geniální, tak dokážeme říct genitální. Ha! Máme přesně. Vás, máme vás. A mezi tím Mistrál přichází do květinářství. Květinářství dvě vůně. Je tam velký nadpis nad tím, malý dřevěný domek, víš předtím krásnou zahrádku rozkvetlou. A co je možná teď nejzajímavější, je, že tam je dlouhá fronta před tím květinářstvím. Jinak tam nikdo nestojí, ta fronta jsou většinou orci, ale jsou tam některý půlčíci, obyčejní lidi. Je fronta třeba 20 lidí takhle. Co se dělá, Mistrále?
Postavím se do fronty. Postavíš se do fronty? A budu tak jako koukat prostě, jestli třeba můžu někoho předběhnout někde šikovně prostě. A... OK, hoď na stealth, prosím tě. A je hodně fronty. To je 4 plus 3, to je pouhých 7. 7. V jednu chvíli se tam chceš protlačit před velkýho orka, který stojí přímo před tebou, jenom tak jako, když se on dívá do strany, že bys tam skočil. On... Já jsem tady už stál předtím. Ne, tady jsem stál já. Chceš facku? Ne, to Ježíš Bane, vůbec ne, já jsem tady ale už stál. Ne, no za mnou jsi stál, vrať se. Já jsem tady stál, já jsem vrať se byl jenom pro peníze. Povídám ti, vrať se. Ale teď... Vrať se, nebo po tobě skočím. Já koukám na někoho za mnou, nebo přijde jako štěrostý kont. Přijde se teď kont za tebe přišel jeden hobič. Já jsem tady ale už byl. Stál tady, tady. Ale za mnou. Very nice. Jsme si do té fronty. Vytáhne mě, že začne přepočítávat peníze. Tak tam stojím prostě za ním. Bude chvilku trvat, než tu frontu vystojíš. Teď jsme zhruba po půl hodině, co stojíš v té frontě. Je to dlouho. Chceš tam stát takhle dlouho? 1000, no. Mám dělat, no. Vyjdeš do místnosti, která krásně voní, když ta fronta už odejde. Vidíš, že je tam spoustu rozkvětých květinek, sazeniček, několik stolů, na kterých jsou teď připravený svazky květin. A vidíš, že u zatím stolem, kde jsou svazky květin, je starší skrbený muž, šedivějící mezejčcí vlasy, dlouhá pleš až někam tadyhle na temeno. Usmívavej, neustále. Co si dáte, pane? Co potřebujete teda? Květiny? Třeba nějaký květiny? Jasně, pár jasně. Informací. Ano. Mohl byste třeba se na chvilku stranou jít, ono to možná bude na díl. Dobře, pojďte sem. Co se děje? Něco důležitého? Takhle, jak bych to řekl. Já s to musím trošku ještě srovnat. Začnu si jakoby něco mumlat jakoby trochu pro sebe. Tě nějakou zkouši sledovat. A během toho se snažím potají zakouzlit zónu pravdy. OK. Hoď na slide of hand. Mm-hmm. 25. Nevšimne si toho určitě, kolik je to check? Wisdom check kolik? Je to wisdom, že jo? Asi to je wisdom. S tom jsem se celý, já jsem to dlouho nepoužíval. It's been a while. Je to charisma. Wow. Charisma? Charisma saving. Kolik? 15. 15. To je fail. OK. Mm-hmm. Takhle. Hluchávky znáte, že jaký ty fialové kytky. Ano. Seženu je tady? U nás určitě, můžete je sehnat. OK. Takhle zeptám se, prodávají se taky kytky? Jo, prodávají se, no. Vesměs. Komu se tak prodávají tady ty kytky takhle? Nikomu jsme je teď nějakou chvilku neprodali, popravdě. Mm-hmm. Spoustu jich sbírá synek, ale ne, neprodali jsme je. Synek. Mhm. Rozumím. Nebyl jste někdy nedávno teďka Shady Creek Runu? Já nikdy. Synek tam odešel na studia. Jo, když vlastně se tady na mě trochu vykašlal. Mhm. Vlastně mě to mrzelo, protože tady na mě zbyl celý obchod, jenom na mě samotného. Je to spoustu práce, jako vemte si to ono, člověk řekne květinářství, ale tu zahrádku obdělávat, potom ještě tady vázat květiny a podívejte se, jaká je venku fronta. Zvláště, když přijede taková dvojice, jako jsou chlapíci morálky. Chlapíci morálky? No, ty dva hobiti, co přijeli, ano. Jasně, takže tady telefon je kvůli ním. Jo, přesně tak. Prej, dneska mají koncert až přímo na cvičišti. Na cvičišti, a oni jsou s kamami, řekněte, prosím vás. Oni za produku. Jak to vlastně říká správně? Já jsem tam nikdy nebyl, celý život jsem žil tady. Je takhle, protože říká jeden tak, říká Harper Duke. Možná to bude přízvuk. Je to možný, já se nejsem zdejší. Zeptám se, vypadá to jako hrozně slušný muž, já vám věřím. Nebyl jste nikdy teďka poslední dobu zapletený něčeho jako špatného? Nebo ne poslední dobu, jestli vůbec někdy třeba? Já tady nechci hrát. Já doufám, že ne. Nevím, k čemu se teda kluk dostal v tom Shady Creek Runu. Říká se o tom docela špatný věci. Jo? Trochu jsem se divil, když říkal, že chce jít zrovna tam, ale... Kdo se bych soudila? Pravda je, že synek teďkon už nebydlí u nás, tak já nevím, ale co já vím, tak bože chraň, fakt. Vypadá to jako slušný chlap, já vám věřím. A ještě jako tak nějak se mu jako v koutku jako trochu vysměju, že jo, prostě poklep mu na to rameno. Ale já mám pocit, že senátor se možná do něčeho mohl zaplít trošku. No má jizvu na obličeji. Říkal, že to bylo od medvěda po cestě tam, ale... Jo, od medvěda. Já tomu až zase tak nevěřím, ale... A medvěd sbíral hlukavky, ne, třeba u toho. To neříkám. No já se do vás nebudu teď koušit, já se omlouvám, jo, fakt vy za to asi nemůžete, já vám samozřejmě věřím. Já bych se chtěl zeptat, kde váš synek bydlí, já s ním potřebuji nutně mluvit, jo, protože jestli něco udělal, města. Může to být taky pro jeho bezpečí. Uprostřed města, kousíček od náměstí, má tam pronajatý domek, vlastně ani nevím, z jakých peněz ten domek platí. Domek v centru, to... mladý chlap? Ano. Není to divný, přítele? Jo. Máte pravdu, je to vlastně to nenapadlo, ale asi si přivez toho Shady Creek Runu spoustu peněz, tak asi to bude tím.
To samozřejmě jako člověk bez zkušeností jako jen tak se prostě vydá někam a vrátí se je dobré, byl šikovný vždycky. Jako krásně psal, jasně. Byl hbitej, aktivní, jako jo, takže skvělej synek vlastně. Květinář na to... a krasopisec si v Širý Creek udělá spoustu peněz, já tomu samozřejmě věřím. Ano. Jo, já vám hrozně děkuju, já vás tady obnovám se, já vás nechci urážet, já si z vás nechci dělat legraci, fakt mě to mrzí, jako já se občas neudržím. Ale každopádně... jestli hledáte synka, tak zrovna šel na cvičiště odvíst květiny, které si objednali chlapci morálky. Jasně. Na cvičiště. Jak se tam dostanu nejrychleji odsaď, prosím vás? Potu... Je to kousíček od centra města, takže... Takže prostě normálně tam branou... není tady nějaká šikovná zkratka, kdybych to jako oběh nějak dobře. Co já vím, jižní branou a po hlavní trase, přímo ulici, na náměstí. OK, já už teda musím běžet, já vám děkuju, tak vám prostě jenom srnknu nějaký drobák, jako se třeba stříbrný, nebo do ruky. Co ty květiny? Já se pro ně stavím určitě. Ona mě nikam neuteče, nebojte. Vybíháš ven. A prostě beru čáru, jakože ale úplně... Pojďme se kytky, všichni v té frontě jenom. Proč si teda tam nekoupil kytky, proč jsem les, proč stál tu frontu? Se tak tou frontu a beru fakt jako totální čáru, stejné dvě čeště. Dobrá. Mezi tím vy ostatní míříte směrem na cvičiště. Míříte směrem na cvičiště, vidíte, že tadyhle v tu chvíli je tam velký vůz s květinami postavený. Uprostřed toho cvičiště, no kousíček u jedné strany a u té stejné strany je tam lavička. Na té lavičce zrovna sedí jeden z té dvojice hobitů, zrzavej, velký úsměv, drká si na kytaru, sem tam poladí. Prochází tam několik dětí, který tam jako tak koukají na tady toho hobita. Vždycky, když něco drnkne, tak zatleskají, se odběhnou pryč. Vy mezi tím ale přicházíte na to cvičiště a čeká vás další stanoviště, nejspíš. Čeká vás trénink a tahači. Vidíte, co to je hned, protože tam samozřejmě stojí holk. Velký ork, půl ork, v tom plátovém brnění. Tam zrovna křičí na dva malý trpaslíky, menšího zrůstu skutečně, který tahají klády takhle na dlouhých provazech a táhnou je za sebou a snaží se předehnat jeden druhýho. Dělej, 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 budeš nejrychlejší, budeš nejlepší voják. A takhle na ně křičí celou dobu. Ale přichází tady do toho, co chcete dělat? Já upřejmě pozoruju Brindel. A možná to můžeme vynechat. No moment, takhle to nefunguje. Ne, já mlátit nebudu. Pane Brindele, i to ale musíme se jako tým to... Mně to nejde, zkuste to říct vy, že se nemůže vzdávat. Jo, nesmíme se jako tým vzdávat. Jo. Ale já mu to nechci dopřát. Teď má o 2 metry víc než já. A tak kladu odtáhnem, ne? Ale kladu odkladu, to jo, to jo. Pan Antonio tady sám tím zvládl, bude s prstem v nose, koukněte, jak je to chlapek kohora. To asi určitě ne, potřebuju 2 ruce na to, abych to zvednul Cutie. A navíc Cutie to skládám a umí, takže budeme v pohodě. Ale jo, natáhat, že můžem, já myslel, jako, že už chceš, abych ho šel se mlátit. Já říkám, na mlácení ne. Mlátíme ho potom. Počkáme si na něj, večer. To je nečestný. Až půjde na záchod. To je k ničemu. On určitě nemá záchodovýho parťáka totiž. Aha, víme, kde si na něj počíháme. U toho bych taky rád nikdy nebyl. Pak ho plátnu, ty klid, Brindale, to byl samozřejmě vtip, ale ty klády tahat snad jdeme, ne? A to můžem, to jo, jenom holk, blbec. A pak mu nabančíme. Mm-hmm. A tomu si to tam štráfuje, jak kládá. Kolik týpku teď tahá tu kládu? 2 trpaslíci. No. Každý tahá jednu. Každý svojí. Každý svojí. Mm-hmm. A závodí. Okay. A závodí, ano, přesně tak. Mm-hmm. Tady tu chvíli pouštějí ty provazy a berou jiný provaz a začínají se přetahovat. Mm-hmm. Jeden druhý ho stáhne na zem, ten tam spadne hubou do písku. Seš slabý, já jsem ti to říkal, vstávej a ještě jednou. A v tu chvíli znova začínají. Vy přicházíte. Jo, ha. Mám tady vás jako další skupinu. Já jsem na to úplně zapomněl. Jak jsem mohl zapomenout, Brindele? No, úplně snadno. To tvojí hlavou. Jo. Je to mojí hlavou, asi jo. Tak co? Jste připraveni na pořádný nářez? Je to vysvětli, prosím, trošku... No začneme klikama! 20 kliků každý, hned! Hned! Musí být pracuj! Musí být technicky správně. Víš, jako jsem mu malinko zavařil. Jestli by tohle brnil, že mě... Technico. Divný, co? Udro první. Prostě dělej kliky, ti říkám. Jo, cvič, hned teď, všichni. Holku, my nejsme vojáci, jo? To Amerikán se dívá celou dobu na Brindala a čeká, až mu dá Brindal pokyn. Pojďme se rozehřát. Pár kliků, pár dřepů. A pak jo, se to opustíme. Já nevím, jak se kliky
No to je jedno, naučíme tě to, to je v pohodě. Jde o to jenom si protáhnout svaly, trošku se zatížit, OK? Tak můžeme. Potřebuju vidět jeden ukázkový klik. Tom si sebou práskne na zem potom, co Brindal byl pokyn, že ano. A udělá precizní trpasličí klik. A co hodí? Když se pupkem dotkne země. Jeden klik určitě zvládneš. Jeden klik určitě zvládneš. Jo. Takhle? I s tím prhnutý záda taky? No lepší bez nich, ale hele, vidíš, že tam má chybu, takže toho se neboj. Prostě jde o to se protáhnout, nejsme žádný ty atleti. Jo? Okay. Tak se pojďme si trochu zaklikovat. No to bylo docela dobrý. A ještě 19. Tom jede, viď. OK. Ale až potom, co mu Brindal pokyne, že může. Tak na atletiku. Tak. Kostka. Jo, sorry. Okay. Všichni děláte kliky, zatím jako hoďte na to klidně, kdybyste hodili nízko. Tak na co? Hoďte na to. Jenom na jako atletiku? Hod. Atletiku, na atletiku. 15. 15 je v pohodě, jako 20 kliků zvládnete úplně. 21. Úplně v pohodě zvládnete 20 kliků, jako. Já se prvně trošku, jako, já se počaruju, sorry, na strength. A jo, tak to jsem ti říkal předtím už, jo, že máš na sílu, že to bude spíš na sílu, takže pohodě. A udělám dámský. Ale hodně solidně. Kámo, 19, na 19 jdu dámský. Mám nevyhraněný pohlaví, já můžu. OK, jedeš kliky. Mám to super. Tak holku už dokonce vysvětli a tady nejsme žádní vojáci. První čím začneme, tak ke švihadlu a skáčeme přes švihadla, potom i hned jakmile to skončí, tamhle ty klády, budete se přetahovat tamhle s tím provazem a potom stoj na rukou. Hned. Žádný hned, jdeme dva, čtyři, po jednom, jak to má být. Začněte ve dvojicích. OK, to máme spolu. OK. Okay. Počkej, my se máme se přetahovat o tu kládu nebo... Ne, s tou kládou doběhnete tamhle za tu čáru. Víte tam nějakou špatně udělanou ještě na křivo čáru skrz písek? Na já bych to řekl, Anthony, v pohodě. No, když je velení pitomý, tak to prostě je to. Já ti to ukážu, s Tomem to dáme dohromady. Ale ne, já, a to, pak já to chápu, já akorát chci vidět, jak se trápí. Dobrý. Takže se máme se přetahovat s tou kládou, nebo o tu kládu? Dělat blbý a dělejte. On je právě chytrej, to je ten problém. On je chytrej. Kobaltová duše, jo? Tady s tím naštváním, ještě chvilku bojuje. Nicméně mistrále, ty běžíš zpátky ke cvičišti. Jo. A v jednu chvíli tě začne jakoby trápit něco pod pláštěm. Možná někde v tvojím torně. Asi si vzpomeneš, že tam máš ten svůj orb. Ten, který sleduje Zorxeona žíravýho. Vytahuješ ten orb a jak se v něm točila dřív ta temná energie, která značila, že není v téhle realitě Zorxeon, tak v tu chvíli se tam začne padat sníh chvilinku. A najme tam tráva. Uvnitř toho. Zelená tráva. Chceš něco dělat? Pokračuješ zpátky? Jakoby cítíš, že ten orb něco dělá, jakoby podívám se na něj. Jenom vidíš, že změnil... Ale není čas analyzovat, prostě strčím okay. To zpátky prostě do toho váčku nějakým... Nejspíš to značí, tam. Že se mohl vrátit. A prostě pokračuju, fakt běžím fes rychlý běh, prostě tak, jak to jde jenom. Okay. Jo, fakt jakože plný plíce prostě a švihám to okay. K tomu cvičišti. Vy v tu chvíli začínáte cvičit, když vidíte, jak z kasáren vybíhá ta elfí postava toho staršího elfa, který předtím stál s krutým důravem, přibíhá k Holgovi právě. Něco se stalo v sanatoriu. Musíme jít hned teď. A bere Holga, vlastně ho skoro táhne za sebou v tuhle tu chvíli. Běží s ním Holga. Sakra, co? A odbíhá s tadyhletím elfem. A vy jste tam ponechaný teďkon sanatorium, sami sobě. Hej, sanatorium? Tady ten týpek, to je Martinus Delet. Cerberus a jsem... Takže... Není to ten, se kterým jsme měli původně mluvit? Ten, kterýho jsme tady původně ani nenašli? Jo, to je on, to asi bude on, jestli si říkám taky povědomí. To je spíš pravda. Spíš neměly by jít věční duše po čuchu? Což tam děje něco víte, zásadního pro nás? Víte, tady v tu chvíli, jak vybíhá Zermenos ve svém brnění, stýká se právě s Martinem Deletem a s Holgem. V tu chvíli Martin jenom udělá pár smyček takhle rukama. Začnou se ve vzduchu objevovat modrý kruhy, a který potom spadnou na zem, obestoupí všechny tři najednou a v modré záře všichni tři zmizí. To jsme nestihli. No. Jak to sanatorium, to je v rámci toho cvičiště vojenského? Ne, to je sanatorium, to je přece sanatorium toho. No jasně, Ikitona. Ikitonova. No teď jasně. To nevíš, ani tam nejsi. Říkám, Kerberus zase byli. Já mě jenom zajímalo, jako, co vlastně jako... Ne, já jsem... Na chvíli jsem myslel, že to bylo sanatorium jako místní sanatorium. Ne. Ale... Kerberus jsem byl vysoký, to postavená šarže, jsi viděl ty ornamenty na něm zase. Holga tady právě zkoušeli, jak jsme ho viděli, když jsme přicházeli tady trénovat, tak oni si z něj udělali bodyguarda nějakýho. A co? Tak tomu asi na budku nedáme, Brindale. Teď už ne, no. Spíš mě děsí jedna věc, jestli se tam něco stalo, tak pravděpodobně už tam bude Peter.
teďka? Sanatorium je daleko, tam se ještě nemohu dostat. No naopak. Naopak, když tam mířil, když čel za Aikitonem, Aikitono volal. Jakmile se dostal do Rogardu, tak ho takhle mohli tam dostat hned. Jakože je Peter v průseru? Nehledě na to, že... Nevím. Spíš, co se stalo? Měsíc jsme strávili v Žorhasu, od té doby Peter už mohl přejít klidně až do... Aby tam došel pěšky. Ale jak říkám, začal do Rogardu potkat někoho od nich a už tam teleportuje, nebo si pro ně došel Aikiton sám. Teď mu sám kvůli tomu volal, kvůli tomu musel odejít. Co budu dělat? Nic. Zhruba v tuhle chvíli přibíhá Mistral. Uhnaný, zapocený. K vaší skupině, vidíš tady tu skupinu, jak tam jako mezi věcma, se kterými měli cvičit, mezi kládama na provazech a tak dál. Vidíte. Se tam tak jako dohadujou. Já jsem vám říkal, že to nechce vzdát. Teď se nerozstylujeme. Brindale, prosím tě, Brindale. Ne! Brindale. Teďka přemýšlíme, důležitá věc. Co když mu něco je? Brindale, prosím tě. Komu? Nech je tady cvičit a pojď se mnou hned. A kam jich je zase? Není čas, pojď se mnou rychle. I hned. Chci si hodit, pojďme se jenom to jako jak jsi přesvědčivý, nebo hoď to? Na persuasion. 4, takže 10 plus 10 je 20. Máš tolik, jo? No já mám plus 10, pasivně mám vždycky nejmenšího desítku, takže... On je ukecávač. Takže já mám plus, takže mám 20. Okej. Tak pojďme všichni, se nám holk odešel. Ne, v pohodě, to není potřeba, jenom rozdej pokyny, prostě... Není to zase tak, jakoby, jenom potřebuji tebe, abych se ještě dostal k potřebu. Tak jdu. A už se vidí, že jsi zavřený mozek a... Jo. Okej. Nepřemýšlej, o toho jsem tady já, jdeme, potřebuji prostě akorát, abys šel se mnou. A jdeme někam, nevíš, že jsou takový ty dva malý blázni, jak mluví spolu. Ale jeden s nám jde. Jde kousek jako na tohle. Okej. A jdeme k ním a koukám cestou, jestli nevidím někoho, kdo nese třeba nějakou hromadu květin nebo tak. Má vedle sebe tam. Má tam přesně vedle sebe vůz, plný květin. A tak to... Tak kam jde, vezme se to řekni. To kluka musíme zakrývat i hned. A rozeběhnu se k tomu klukovi prostě a jako k tomu hluku, jestli tam je ten hluk. Ne, tam je ten z těch muzikantů, právě. Jestli muzikantů, já myslím, že tam je ten kluk s těma kytkama. Ne. Je tam vůz s kytkama. Vůz s kytkama a vedle něj si drnká týpek, jeden z těch dvojice. Takhle, já jsem to špatně pochopil. Ten kluk s těma kytkama v něčem jde. V kytkách. To kdyby v kytkách. To možná nevím v jakých kytkách teda. Ale jde v těch kytkách, co jsme našli u toho mrtvého Martyho. Ten je totálně jasný, ten kluk. Byl v Shadow Creek Runu nějakou dobu zpátky, vrátil se. Hned za těma muzikantama musíme se podívat, jestli se s těma nepotkal. Víš, jak by nás vytáhl, jaké jsou zápisníči. To mi se něco říká, kde to pak to najde. Otočí se ještě na ně, tam asi stojíte, že jo? Všichni na to těch klát, to s tím bude dělat. Pando! Ale tu kládu si beru sebou. To Amerika tam zrovna právě byl u těch klád, že zkoušel to jako potěžkat, jestli to jde. Přesně. Přidáme ty klády. Měli jste pravdu? Jo, měli jste pravdu, bohužel jako musím přiznat, že jste se nepletli a tentokrát... Měli jste pravdu! Včera jsme měli pravdu! Jo. To je jedno, my jsme měli pravdu! Měli jsme pravdu! Měli pravdu. To už jsme to... Kdybyste nevěděl, mají pravdu, jo, když tak. Musíme se dělat muzikanta po place, jestli ho neviděli toho kluka s těma kytkama prostě, případně na ně dát pozor. Toho hlucho němýho? Přesně to. Hej, týpku! Takže hluchavka! On je hluchej a on je vrah. To neříkám, že je vrah, ale v něčem jede. Byl v Shadow Creek Runu, jak se to jmenuje, ta... To je to, ta jak tam říkali, že to... Jo, já jsem se taky našel, je to ono. Takže ho máme zlikvidovat. Ne, ještě musíme se ho zeptat, ale měli jste pravdu, že asi je fakt divný. Moc vám to neřekne, jestli je hluchoněmej. Tak nám to napíše. Tak to z něj vymlátíme. Ne, bys nám to napsal, nemluvím. Jo, rozumím. Zláme mu nohy, ty nepotřebuje. Typko, a běžím k tomu. A běžíme s Brindlem tu muzikantovi asi rovnou. Podběhne pár dětí, kteří tam zrovna se na něj koukali. Kámo, doufám, že umíš mluvit, když nemáš tu druhou. Zdravíčko. Jo, prosím tě, ty kytky jsou čí? Naše. Kdo vám sem přivez? Chlápek. Co? Můžeme dovnitř? Celý věty, prosím. Teď se soustřeď, mluv celý věty a vůbec se neskoušíte nemít žádný takovýhle věci. Prostě mluv. Některý kytky přines chlápek. Ten je kde? Některý přinesli fanoušci. Ne, ty mě nezajímají, ten chlápek, kde je? Šel pryč. Kam pryč? Ze cvičiště asi domů? Sám? A kde máš kolegu? Šel s ním? Vevnitř. A kde, kam koze? Do kasáren, do jedné místnosti. Ty vole, byl tuhej. A rozeběhnu se instantně do těch kasáren. Rozběhneš se dovnitř, do prvních dveří, kam vlastně jako bys čekal, že to je. Tam otevřeš dveře, tam je jedna postel, vidíš, že tam je několik různých polic, na kterých jsou teď rozkládaný make-upy a tadyhle ty věci, takže oni se připravují nejspíš na dnešní vystoupení. A je tam ten druhej, z tadyhle tý dvojice morálky.
který zrovna čichá k růži. Zahoď do růži! Zahoď. Tak, super. Mohl to nějaký otrávit, bo já nevím. Koukneš na jeho ruku a má obvázaný prst tadyhle v tu chvíli. Už jsem se o jednu bodnul, byl to dobrý point. Jo, jo, jo. Tak já na něj zakouzlím Cure Wounds. Okej. Okay. Jestli to jako asi, jestli jsou vůbec nějaký damage, jo, jako reálně, ale když tak mu léčím 9 zranění. Jo, jo. Případně. Samozřejmě zacelilo. A... Sunej to, kukni na to. Zacelilo. Zacelilo se mu to. Cítíš se dobře? Není ti nějak špatně, šoufl, motačka, cokoliv? A prosím tě, mluv celý věty, ne, ten tvůj brácha, nebo co to je? Asi ne. Všechno v pohodě. Můžeš snáhnout prosím tě ven, když tak pojistotu? Protože potřeba asi oba dva, aby jsme se k něčemu dostali. Kdo jste? To co teďka chcete? Neřeš, švihej. Vyběhne ven. Obejmou se s tím svým bráchou jenom. Ještě, že jsme spolu. Uf. Ještě, že jste spolu, kluci, ale taky jste mohli být jeden. Jeden? Ty kytky jsou nějaký divný, tady týpek, který s kytkama dělá nějaký divný věci, prostě naši smrtvýho zpěváka, toho Marty, jak jsme o něm mluvili, byl mrtvý a měl u sebe nějaký kytky. Či ne, nebylo to takhle na něj rychle. Rozumím. Je ti dobře? Jo, jo, tohle to mě bodlo před chvilkou a... Ale... Jak se cítíš? Jinak v pohodě. Dobrý. Nic se nestalo, odpověděl jsem druhý za něj v jednu chvíli. Pojďme ty kytky prohledat. Já jsem to chtěl udělat mezi tím. Jo? Okay. To jsme asi během toho, co jsme to ulítali vnitř. Když jste bez dostatečně dovnitř, tak jsem si chtěl zapnout zbroj a podívat se z toho. Oh, nice. 24. OK. Prohledáváš ten vůz, prohledáš pár kytek, většina růží, některý tulipány, některý další kopretiny, podobné květiny, co si vlastně kupoval ty. Tam není nic zvláštního, ale když prohledáváš místnost, kde tenhle ten druhej z těch dvou hobitů, neznáte ještě vlastně ani jich jména, se líčil a čuchal k té květině, tak tam narazíš na tu druhou, která na sobě má kapku krve a k této růži je přidělaná hluchavka. Přimutaná. A tu růži chci... To nebude. Beauty. Nimi. Ne, počkej. Beauty. Vy se vyznáte v pětinách a přírodě, tak? Hodně chytrý, Beauty. Dokážete poznat přítomnost jedu? To je co? Přítomnost jedu. To Amerikán začne točit rukama. A vykouzlí jdete zjistí jet. Wow, to je to. Zkus mě jenom popsat, jak to funguje, nebo počkej, já si to najdu, jak to přesně 30 feetů a koncentrace na 10 minut. Detect poison and disease. Jo. To je vole, on to má furt. To je přesně to, co potřebuješ. Já vím. Vytáhneš list, čuchneš si k němu, zakouzlíš kouzlo a v tu chvíli se ti jakoby vize změní. Vidíš, že na některých místech je zašedla, ale ta růže, která má na sobě přidělenou hluchavku, kterou drží Anthony, tak má jasně celý svůj stonek zabarvený do zelena. Úplně to září v tvojí vizi. V tu chvíli se koukneš na jednoho z těch chlapců a vidíš, jak žílama skrz jeho tělo něco proudí. A co Anthony? Anthony je v pořádku. Kovovou rukavici. Anthony je v pořádku. Okay. V tu chvíli se otáčím, jdu za tím týpkem a pokládám mu ruku na ruku. Mhm. A... Hej, hej, co děláš? Vydržte. Je to pro tvoje zdraví. Ukládám mu ruku na ruku. Doufám. A problesknou mi oči, problesknou mi blesky malý v rukách a lay on hands. Lay on hands, okej. Okay. Kolik do toho chceš pálit? 5, aby ho to vyhýlilo. 5 a bylo to vyhýlilo. Aby ho to zbavilo jedu, tak. Hoď na charizmu. Máček charizmový. Ty, kámo, tu kosku použijte, je libová. Tady jednu speciálně schovanou. Ty vole. To má na umrtí. 19. A oh, okej, okay, dobře. Charizmaček. Cítil to. 0. Ten, jo, tady v tu chvíli máš 0, jasně. Tady v tu chvíli mám 0, no. Jasně. A promiň, jo, když použiju jich 5, tak můžu vyléčit disease a nebo jet. Mhm, jo, jasně. Tohle není jen tak leda, jaký jet.
Ano, vidíš, jak začíná ten jet těma bleskama se zastavovat a pomalinku couvá tou rukou. Couvá až k tvým prstům. V tu chvíli společně s tím bleskem, který probleskává mezi tvojí a jeho rukou, tak zelená kapka dopadne na zem. Kousíček písku se vypaří. To byl hnus, dámy a pánové. A co se tady děje? Támhle to je otrávený, támhle ten se tím nakazil, to Amerikan je hrdina, poznal to a vyléčil. Já se nakazil? Jo. Vidíte tohle? A ukážu mu tu hluchavku na tý. Počkej, to ne, to je dlouhý, co se pak povídejte. Ne. Jak je to dávno, až tady byl? Kolik je to minut? Hodina? Půl hodiny. No, okej, okay. Brindal najít, vystřelí bezmyšlenkovitě a běží někam ke kasárnám. A rozlížím se po nějaký nejvyšší šarži, kterou vidím. A dokud neuvidím nějakou fakt, která by měla kontrolu nad městem, tak běžím až ke Krutovi. OK. Hoď na Perception. Ale ty s ním můžete povídat samozřejmě. Osmnáct. OK. Krut bude určitě ten, který ho potkáš jako první, nejvyšší šarže. Ostatní? Co chcete dělat? Zachránce života. Ale teď bychom hlavně, tady ten už je v pohodě, ale je potřeba dostat toho týpka. Kde je? Ty jsi s ním viděl? Jakože kde bydlí? Já ho viděl v tom. Prosím vás, chlapci, kdybyste třeba jako by nechali mě pokračovat v tom, jako co jsem třeba dneska zjistil. Omlouvám se, tady jsem zachraňoval život, pardon. Jo, já tomu rozumím. Ono to jako není úplně náhoda, že jsem se jako šel proběhnout, vrátil jsem se a zjistil, že tady jako týpek možná jako bude pod tutokem. Jo, ono to, já chápu, že to úplně nemusíte vidět. Vy jo, nechoďte čurat sám, prosím vás, jen tak mimochodem. Pokračujte. No já jsem tak samozřejmě čural, nevím, něco napadlo, tak jsem se rozhodl jako rozběhnout jako to řešit. Každopádně to není úplná náhoda, že jako přijdu a najednou najdeme jako otrávenýho týpka. Jo? Já jsem se byl tady prostě na vlastní pěst tady podívat, optat se pár lidí. Víme, že ten bude zbydlý, můžeme se tam rovnou vydat. No, na to se ptám? Kde bydlí? On nebydlí tam v tom květinářství. Tam jsem ho viděl já. En to nebyl v tom květinářství, tam se s tím potkal. Rozumím. Tam jsem šel taky dneska mimochodem. A byl jsem ještě na kávičce u té slečny, co zpívala v té hospodě. A? Zadařilo se? Jo, dali jsme si dobrý kafe, nebo... Jo, takhle, ne, prasáku. Nekuli jste. Prosím? Nekuli jste. Kovadlina zůstala chladná. Máme domluvený ještě nějaký další kafčo, ale to vůbec teďka není předmětem toho, co vám chci sdělit samozřejmě. Ten kluk bydlí někde v centru. Koupil si tam nějaký drahý barák, to je fakt divný. Jo, Borec šel do Shadow Creeku, to je to místo, tam se prejdou nějaký divný věci, vrátil se najednou spousta peněz, jo, typicky si jako samozřejmě krasopisec a květinář vydělá prostě jako v Shadow Creeku, to je totální jako to, no musíme tam jít, podívat se tam a případně ho trochu zmáčknout a no, do ní domluvit, to je asi blbost, ale já věřím, když mu Brindal dá pár facek, tak i ten se naučí mluvit ten týpek, takže... Jo, pojďme se na ty hobitky. To jsme říkali už včera. Super, vyděšen tady v tu chvíli. Kdo vám dal tu růži? Tuhle tu konkrétní růži. Od koho jí máte? Asi od plešatého muže. Plešatý muž? Jo. Měl jizvu? Ano. Byli jste obětí zločinů. Říkal jeho táta. To slyšíme. Jinak jeho táta je úplně čistý. Mluvil jsem s ním, byl v zóně pravdy. No, myslím si, že mluvil pravdu. Nevypadal, že by se úplně bránil tomu. Takže... Já jsem... Prosím vás, kdyby vám dokoliv dal cokoliv a na tom vysála tahle ta kytka, ukážu na tu hluchavku, neberte si to. Jo, toho jsme si ani nevšimli. Díky. Bacha na to. Celkově možná opřímně dájte si pozor a během toho koncertu moc asi... Ne, možná to zrušte, já nevím, tady dostane někdo, kdo se snaží to jako útočit na umělce. To asi uděláme. Jo, zeptejte díky. Se nějakých tady vojáků, ať se o vás postarají prostě, aby se vám nestalo, protože fakt to začíná být divný. Jo, už to je druhý umělce, to v tady tý krátký době. No, děkujeme moc. Asi... Jo, budeme to zrušit, co jinýho taky. Nenapichujte se na růže. Ale zatím zůstaňte ve městě. Dejte si bacha, ve městě budete bezpečí, budete cestovat, tak kdo vás může kuchnout. Děkujeme vám za pomoc. Kdo vůbec teda jste? Hlavně to Amerikán. Věcní duše uvidíte později. A Mistral. A to Amerikán. Okay. Ten to zachraňuje životy. Děkujem. Ale já jsem teď umělec amatér. To zelený, co dopadalo na zem, bylo hnusný. Byl to jed, ano. A dost ošklivý, protivnej. V tu chvíli vidí Brindalek. Se stýká s Krutem Důravem. Mm-hmm. My to jdem vyřídit a začnej se rozbíhat taky ke Krutovi jak Brindalovi. Mm-hmm. Brindale, co potřebuješ? Generále, potřebuji, aby si uzavřel celé město. Máme tady vraha. Hned, potřebuji toho rychle, může se každou chvíli... Hoď na persuasion. Tady obíraz, ty jo. 9. Yes. Brindale pomáhá celé město. Je ve městě, nesmí mi utíct.
Vrah je ve městě. No kde je oběť? Támhle ty dva. Ty mi připadají dost živý, chlape. Protože je ho chtěl otrávit. Teď jsme je zachránili. Pojď se mnou, podíváme se na to. No ale tak to rychle vyhlaš. Já si to vemu na své triko, ale musíme ho chytit. Jestli opustí město, tak může být na chvilku pryč. Brindale, pojď mi říct přesně, co se stalo. Evidentně mrtvý nikdo není. Mrtvý je nějaký Marty v tom bordelu za městem. Cože? My jsme šli. Proč se to sem nedostalo? Teď tam byla celá jednotka, teď jsem to tam velel tomu já, jsem šel náhodou kolem. Byl tam hrozný chaos, ani podřadný vojáci. Chvíli, přibíhajte. Hele, šéfe, my dneska zpívat nebudem. Co? Sakra, mluvte jenom jeden, to je hrozný. Je to hrozný. My jsme se stali obětí zločinu. Jak obětí zločinu? Někdo nás chtěl otrávit a... Vidíš? Hej, říká, Brindale, ty máš asi pravdu. Dobře. V tu chvíli se rozbíhá, vybíhá po tom Lešeňa. Všichni na svá místa! Zavíráme teďko město! Vidíš, jak se teďkon to začíná všechno zavírat, jak tam přesně začne se rozbíhat ta armáda. Tarkin Memories, ty. Ach, sladká karanténa. Evidentně teďkon se to všechno dalo do pohybu. Okay. Takže tohle to je zařízený, pokud s tím chcete pracovat. Super! Tak jo, teďka zkusíme dopadnout, snad nám neutek. Ještě Krudurav tady teď bude minimálně půl hodiny dát rozkazy, takže... Jo. Super. Říká, že vím, kde bydlí. Vím, kde bydlí, Brindle. No to je super. Tak to jdeme, ne? Tam jdeme. No tak tam jdeme. Brdičku, beru pantofle a nechávám... Běhat nebudeme, já už jsem se dneska naběhal dost, jo, jako pochop to. Půjdeme prostě svěžným krokem a jdeme tam. To jo, a co s tady těma dvěma? Ať si tady mě postarají, jako... My nemůžeme mít tady dva borci na zádech, prostě. Ne, to ne, ale... No, vlastně sebou dva borce celou dobu taháme. Kdo ví, kde jsou momentálně, mimochodem. Ty trpaslíci určitě celou dobu s náma. To jo, potom jak dostali na budku, tak jo, si myslím. Jo, ty tam někde pobíhají za váma. Pobíhají si se Zozu. Tam je celá skupina tady v tu chvíli. Jsou takový menší dav. Moc NPCček, přesně. Většina jako docela obdivuje vaše hrdické činy, které jste předváděli na různých cvičích. Okay, je to velmi jednoduchý. Vy dva a ty? Já? Zůstanete tady s generálem. Jo, postaráte se mi o bráchu? Já se o sebe zvládnu postarat sám. Jo, dobře. Tak ho postavím do prostředí nějakého prostoru. Tak ahoj. Korva. A vyrážíme. Ne, počkej, já se ještě se k němu vrátím, ale se k němu nakloním. To byly blbý slova, viď? Jo. A teprve odbíhám. Je mu hodně. Nic mu není. To je, vole. Okay. A odbíháte směrem, kde by mělo být podle všeho dům, ve který dneska by teďkom být výsledek Hlinovsky? Já cestou vysvětluji prostě, kde jsem byl. Jo. Říkám jenom, hele Brindale, promiň, já jsem fakt musel odběhnout, něco mě prostě trklo do hlavy, proto jsem se jednat, protože mi bylo jasný, že tady může něco stát prostě, jo, stojí dva umělci, týpci dostávají hromadu kytek, prostě bylo to divný. Jo, sorry, jsem ti neřekl. Můžeš to říkat, vůbec jim nejde. Hele, nechtěl jsem ti narušit trénink tím, že řekl, hele, nebudu ti to řešit, jako říct, že vraždu, víš, jako to bys řekl, končíme, jdeme tam, a pak bys byl nasraný, nic jako nestalo, víš, a že jsem jako zbytečně přerušil trénink, který se domluvil pracně teďka den předtím, že jo. Ale ne, jako tak máme, když ho chytneme, tak máme to 1000 zlatých a to se mi líbí víc než trénink, takže to je dobrý. No jo, vlastně to byly peníze, že jo. No teď jo? Ježiš, no tak to je úplně. To jsi měl říct hned? No, ne, každopádně fakt jsem nechtěl narušovat to, co se tam dělo, jo. Chtěl jsem se jenom porozlídnout. Víme o tom, že to má být placený, řekl jsi nám to vůbec? Teď nám to říkal ten? Tam byl jenom Bond totiž. Já to říkal. Já nevím. 1000 zlatých, slyšel jsem 1000 zlatých. 1000 zlatých, říkáte Brindale. Je, mi to uteklo. No, každopádně prostě jsem tady, byl jsem se tady podívat prostě po městě a poptat se pár lidí, byl jsem u toho právě jeho táty a ten mi všechno vysvětlil. A jak říkám, nechtěl jsem rušit trénink kvůli tomu, že jsem dostal nějaký prostě zbloudilý nápad, protože nechtěl bych vidět ten virvál potom. Víš, jako od půlky už tě jako přestal jako Brindle jako zase vnímat a... Moc slovo. No jdem! To mělka, nevíte, že váš podíl patří někomu jinému. Vlastně úplně všem, kromě vás. Mě taky? Ne, ty ne. Jak se taková věc zařizuje sám? Musíš někomu vrátit život. Mě pleskají bašku. A dá to prachy. Když jste to teda na náměstí, podle popisu zvládnete najít dům, ve kterém by se zřejmě měl nacházet Slert Linovsky. Docházíte. Tak. Menší, možná jenom dvě místnosti bude mít ta budova. Nízká střecha. Tak, je to jeden z těch modernějších domů, které tady jsou. Není v té starší orčí architektuře, není to vápenec, ale jsou to skutečně jako bílý zdivo, který tam má dřeva a tak, jako je to prostě po tom, co sem přišlo království a vytvořili novou část města, tak to je jedna z té části, jeden z těch domů. Kolika patrový dům to je? Jedno patrový. Takže jako přízemí jenom. Mm-hmm. Má okna? Mm-hmm. Otevřený, zavřený? Zavřen.
Už jdu ze zadu. Aspoň co vidíš. Ale jsou, a jsou jako tam jako petlice nebo jako zadělaný? Některý jsou zavřený, petlice nevidíš a mají na sobě okenice dřevě. Jo. Takže nevidíš dovnitř. Takže nevidíš tady v tu chvíli dovnitř. Brindle, klepej. Nohou. Můžeš to zkusit obejít? Skrz. Chceš to zkusit obejít? Já to zkusím obejít. Je proto. Víte co? Já možná budu radši vzadu, ale když tak křičte. Ale kdybych chtěl vyskočit, tak ho lapím a zbiju. Ne, naopak. Musíme ho dostat tak, aby jsme ho někde chytli. Tak pojďme se to celkově naplánovat. Jestli tady je, tak se stáhne dovnitř. Pokud to nemá tunel. Sakra. No právě. Ztrácíme čas. Je dovnitř! Rozkopnu dveře. Prosím, teda z dveře hoď na sílu. Jak říkám, okamžitě. Budeme plánovat, o vteřinu později. Tomerika se cítí neuvěřitelně uražený, že se otvírají dveře násilím a bez něj. Na čistou sílu. Čistou sílu? 16. 16, jasně, vyrazíš dveře, ty se otevřou. V tu chvíli vidíš menší místnostku, stůl, skříň a chodbu, která vede kousíček po pravé straně dál. A tam jsou spíš další dveře do vedlejší místnosti. Jinak v té místnosti je velice skromně připravená. Prakticky tam jako není nic kromě nějaký misky a tak dál, jako kdyby tady skoro nikdo nevydlel. Vypadá. Vidíš, že na některých místech je i prach, kromě cestičky, která vede směrem dovnitř. Tady věčné duše otevřete! Neslyší vás. Je ruché. To je pravda! No jasně! To bude kam běží vyrazit další dveře. To mě překvapuje. No zase na druhou stranu může to hrát. To je pravda. Ale určitě není slepej, takže... Slepej určitě. Dost keců dveře, šup, jdeme. No to už tam dáme. Ne, pojďme, už ho tady bej pasti, teďka opatrně. Ale! Okej, okay. Pokračujete dál, tady letím domem. Mhm. Já bych furt jako venku spíš, abych furt na něm viděl. Domem? Jo, já chci těž jako dát... Jakmile dojdou na konec té krátké chodbičky a jsou dveře směrem doleva, z pohledu dovnitř do budovy, tak ti zmizí z dohledu, když půjdou do vedlejší místnosti. Jo, tak já počkám, až řeknou, co tam vidějí. Okay. Otevřu dveře a vidíte po levé straně skříň, malinkatou místnost, 2x2 metry možná. Postel menší, která je malinko šouplá, a ty to vidíš určitě. Jako kdyby tam malinko šouplá, a když se podíváš pod tu postel, tak jako kdyby tam končil prach, ta cestička prachem, a mizelo to někam pod podlahu, možná něco takového. Viděli jste table flip, tak já vám ukážu bed flip. Odhodíš celou tu postel a je tam skutečně dřevěný kryt nějaký, který vypadá jasně jinak než celá ta podlaha. Do hajzlu. Počo do hajzlu? Snad tam má jenom skrýš. Má to tunel. No, může to být ještě skrýš. A do toho pomalu otvírat. Mhm, pomalinku to otevřeš a dolů vede žebřík. Dole je tma, tadyhle v tu chvíli, takže nevidíš úplně, co tam je. Nadáš si brýle. Pokud si nadáš brýle, tak vidíš menší místnost, 3x3 metry, která je trošičku kulovitýho tvaru, nebo spíš osmiúhelníku, devítiúhelníku, co to je? Osmiúhelník. A dveře na jedné straně těch zdí. Jinak cítíš, jak ze zdola teďkon vychází nějaký bylinej zápach, něco takového. Docela zajímavý, ale vidíš tam skříň taky jednu, která je zaprášená. A vidíš po zemi docela bordel tadyhle v tu chvíli. Vidíš tam odpadky, vidíš... To je asi všechno vlastně, co vidíš. Jo, takže jako nevidím tam nic jako nebezpečného. Ne. Já jdu. No asi tam všichni, ne? No půjdu první. Cutie! Jdem do díry! Nechám otevřít dveře a juhuhu! Můžu se roznout, prosím. Nebudeme inkognito. Nevím. Teď už je to asi jedno. Jdem ho zpráskat. A vytáhnu meč, řeknu varekan a se mi rozhaří celá ta čepel. A... Stačí. Děkuju. Slezeš dolů po žebříku. Slez tě chytím za plášť. Já už budu dole, slyším to asi. Jdete to. K těm jedním dveřím teda, týhletý místnosti. A za nima vidíte, že je nějaký světlo. Pokud se díváte skrz díry ve dveřích, nebo pod dveřma, aha, víte, jak, že tam jasně se svítí. Aha. Chcete vyrazit tady ty dveře? Co chcete dělat? Vyrazím. Prostě vykopneš tady ty dveře. OK, hoď na sílu. Byl tam dřív. Nebo taky ne, 9. 9 stačí, oni jako nejsou nějak zamčený. Okay. Spíš jak rázně se otevřou. V tu chvíli, jak se rázně otevřeli, tak celou tu místnost vnitřní zahalilo mnohem větší světlo z Brindalovo meče. A vidíš, že tam je jenom pár svíček. Je tam stůl uprostřed místnosti a před tím stolem k vám zády, tady v tu chvíli, sedí postava v plášti a vidíš, jako kdyby něco psala na papír. Nicméně, jak se ozáří všechny ty stěny, tak se otáčí směrem na vás a vytahuje kuši proti vám. Hoďme všichni na iniciativu. Zkusíme Robkovo kostku, jak to bude na iniciativu. Let's go. Pošleš být zpátky, prosím. Už ji nechceme. Co zadělal? Nechceme v toho dělat. Nope. Kolik zadělal? 7. Tak jsou to ruce v tom případě. 7, to je o 7 tvé kostky, ty vole. No teď jo, tak to už můžu rovnou házet svojima, že jo. Oh,
koukejte, přichází mapa. To je jako s kýma i nulu, ty normálně. Ono to mělo i střechu, on máme baráku se střechou. Byl baráky se střechou, střechu jsem odejdal. Ty jsi věděl, že to přijde. On to tušil. Wow. Samozřejmě, že to věděl. Jsem jak to mohl tušit? Je to věštec. On to vycítil. Ty vole, jsem píče. Vidíš, a proto... Proto je náčelník. Proto je náčelník. Chcete komín vidět? Takhle jako vypadá komín. Wow, ten to udělal úplně jako všechno. Já jsem Praha tohleto, to muselo dát strašnou práci. Řekne taková blbost. Tadyhle odendaná postel, nicméně tadyhle tu část až za stolik nebudem potřebovat. Já jenom takhle budu koukat. Jo, pojď, my totiž tam dodáme. Druhou část. Tě zaflexit totálně, no? Totálně, no. Jak vytáhnete nějakou placku. Když jeho klan konečně vymyslel 3D tisk o 30 let později. Průša, Mekelebembe. Průša dobré. Průša dobré, průša dobré, průša. To vypadá jako můj dobo. Tak, doufám, že uvidíte dostatečně. Tak proto už ho nikdy nevídáme v hovorech. Tohle to už bude lepší, ano. Tam se bude odehrávat hlavní část. Nicméně, Cutie, ty jsi zřejmě nahoře nad schodama. Teda nad žebříkem. Ano. To Amerikán teda taky tady, zrovna nad žebříkem. To Amerikán chtěl dlouho, OK. A jsem případně, já se držím za plášť. Ty jsi teda tadyhle nad ním. Mistrál? Já stojím nad tím trapdoorem asi někde tam. OK. Nad čím? Trapdoor, padací dveře, otvírací dveře. Takovýhle cizí slova ty tady mám. Úplně na ligu. Co se tomu říká? Má to nějaký elegantní výraz češtině, jakoby tady. Padací dveře, myslíš? Hele, já otevřu i dveře. Padací dveře vystaveně? Asi nejsou, nejsou. A hned se vrátím na záběr. To jsou takový ty, co jako padají. Tohle to je fakt... Oni padají, když se zabírají. Ono i slovo trapdoor by tomu asi jakoby dávalo... Poslední věc, kterou jsem tam vydal. Spastý dveře. Dveře do pastiáku. Wow. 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 Tak. 25 až 20. Nikdo? Oh la la. Sorry, 21. Pardon. Prosím. 18 plus 3 je takzvaně 21, no, jakoby. 21 mistrál. Zkusil to kosku, to bych všechno vrátil teďka. A on to bude ruka, kámos. Já to je bonus k dexteritě, prosím tě. 3 je jeho bonus k dexteritě. OK. 20 až 15? 16. 16? Teďka už nemáme stínový životy, že? 16, ne, ne, ne. Takže se obnovíme? Jo, jo, jdete doplna svýma životama. Jo. Pokud jste někdo se dostali na nulu, tak máte první bod exhaustion, znamená nevýhodu na ability checky pouze. Jo. A potom začneme od začátku, nebo si to napíšu asi, věď, kolik mi zbylo. Napište si to, prosím vás, jestli budete pokračovat. Anthony je teda 16, ano. 15 až 10? 12. 12 je Vrindal. Já mám 11. 11 Q. A Tome? Solidní 8. 8. To jsme všichni, že? Uh-huh. Já se divím, že vůbec budu hrát. OK. První... Ty budeš nadávat, protože neuslyší? První, co se stane teda? Já mám i psychický, že jsem to ozvěl v hlavě, jsem to ozvěl v hlasy. Jo, asi jo. První, co se stane, tak sled se otáčí směrem na vás. V tu chvíli vidí tebe. A je mu hned jasný, co se stalo. Není to hloupý člověk. A střílí po tobě z kuše. Pojď. OK. 11. Určitě ne. A druhá střela je 24. To už jo, bohužel okay. Nemám štít. 24 život. Je 9 piercing zranění. Uf. A hoď prosím tě záchrany hod na konstituci. No to po mně nemůžeš štít, ne? To bys po mně neměl chtít. Počkej, na konstituci. Sovdy se. Na konstituci. To je... Já mám hodně zde, ty jo, ty 12. 12? 12 je fail. 15 je do zranění. Hned jak ta čipka projde do tvýho těla. Sečteš mi to, prosím tebe. Sečteš? To je 15 plus... Kolik bylo to první? 9? Kolik bylo to piercing? Myslím si, že 6. 6. Jsem říkal. 21. Uf. Nejdřív projede ta šipka a pak jed začne proudit tvým tělem a hned už srdce se ti malinko zastaví a zase potom funguje. Malinkatej infarkt z toho jedu, který jsi tam objevil. To je jeho tak zřejmě. Ano, tím on končí. Mistrále, jsi na toho teďkon ty. Jsi nahoře a slyšíš ze zdola, jak tam proletěla šipka. Viděl jsi Antonio, který stojí ve dveřích, jak do něj ta šipka vletěla. Uh-huh. Jak daleko jsem vlastně, kolik bude trvat jakoby kol, dostat se žebříkem dolů a k těm dveřím? Dolů a k těm dveřím půjde 5, 10, 15, 20, 20, jenom dojdeš k semhle ke dveřím.
tam, kde stojí Anthony, tady v tu chvíli. Jo. Takže když mám pohyb 30, tak jsem vlastně... Takže dokáže projít i dveřma skrz dovnitř do místnosti, pokud chceš. Okay. Tak já prostě rychle se šplhám prostě co nejobratněji po tom žebříku. Projdu vlastně na kraj těch dveří za ten práh, jestli se dostanu zkresně, tak rozumně. Dostaneš až za ně, jo, chceš? No, kousíček za ně, aby ano, asi to tak pět feetů za ně. Budeš stát tadyhle na kraji místnosti. Jasně. A použiju kouzlo třetí úrovně strach. OK. Takže mistr se tam postaví, prostě se sundá ten sulík, že jo, prostě hodí vlasama, že jo, a následně prostě ho začne formovat tu magickou energii, zašeptá tam nějakou tu frázi kouzelnou. Langziety. A pošle mu tam prostě ten komunikační, teda komunikační, to je ten. Takže hází wisdom save proti 15. To je fail, yes. Ano. Takže, jak to kouzlo přeštěmi, prosím tě, jak to funguje? Funguje to tak, že je teďka vystrašený na minutu a pokud se mi dostane z line of sight, tak může házet wisdom saving throw a pokud se mu to povede, tak to pro ně končí. Mm-hmm. Okay, každopádně hádám, že tady se nemá jak dostat z míle. Tadyhle se nemá dostat jak z té místnosti. A on musí utíkat jako pryč ode mě, ne k východu. Aby semhle běžel za ten stůl takže a začne se skládat za stolem. Takže bude teďka jak bugnutý NPC ve Vice City, prostě ne, ne. On začíná scházovat ten stůl a rádo za sebe a kryjí si oči před tebou. Ok, takže tak. A je na 10 kol vlastně vystrašený. Je tam něco z charmed? Z kondicí charmed? No, je to frightened. Ne, je to frightened, ok. Je to všechno? Bonusovou akci nic? Anthony, jsi na tauty. Víš, jak on použil reakci, jenom skáče za ten stůl a snaží se tam lehnout prakticky, protože to je jediné, co jako s pohybem může udělat. Ty jade. Jo, jinak se já se musím koncentrovat, takže tam furt stejně s natrženou rukou prostě a držím ho tím kouzlem, dejme tomu. Já se rozebíhám směrem k němu. Jako bonusovou akci si na svojí... 6, době než jsem dle, v převrácený židli. Takže nejsem u něj. Nejseš 100% u něj, ano. 10 stop od něj. Kdyby stál u toho stolu, tak u něj seš. Nemám teďko nic, mám zbroj na blízko. Tak mu nakuř na blízko. Jak asi, když u něj nejsem? Pojď půjdem stůl. Hraj. Už mám taky strach. Nic, tak si prostě akorát si na zbraň sešlu Magic Weapon. OK. Přetočíš pár koleček, takže ti začne zářit ta ruka. Jo, záleží víc. OK. Všechno? Nic jiného? Když ne, počkej, jako akci použiju uhýbání. OK. Drindala, když jsi na tauty. Já teda zkusím popojit, co to jde. Takže tadyhle... 35 mám, že jo? Takže... 5, semhle, je 25. 35. 35? Tak to jdeš na úroveň Antonio. OK. A začnu řvát, stoj! Já jsem vlastně luchej! A přitom rage-nu. OK. Je naštve, jak hoď na rek. Jeho naštve málo. A je to... Je taková prudká poha. Efekt číslo 3. Jsem teďka zavřel, nám inteligentně. Ty bláco, bačo, zase to, nejsou to ty házy. Oh no. No. To jsou ty flampové. Takže já v tuhle chvíli... Kolem sebe udělám 4 flampy. OK. Co je flampa? Fucking lampa. Flampy je taková lítací meduska. Medúza lítající, jsou hrozně roztomilí. Už jste to dřív viděli. Jednou se to rozletělo někam směrem ke goblinům, se kterýma jste bojovali kousíček odsud. Chris Pale, ty cut. Rozletí se na náhodný 4 strany, nebo na náhodný prostě směry. Na konci svýho tahu, na konci svýho tahu vybouchnou. Jo. A 30 feetů běží. Oj. A výbuch je do rádiusu 5. Oj. OK, hoď teda na náhodu D8. Jednou nebo 4x? 4x. Jak už mě kryč. OK. A proč živý štít? 2, 8, 6, 4. Hezky, všechny jsou. 2 je semdle, 4 je semdle. Aha. Kolik ještě bylo to další, promiň? 6 a 8. 6 je teda semdle a 8 je semdle. Takže to vyšlo jako do takže to vyšlo dost, aby to nikoho netrefilo. OK. Cool. OK. A na konci mýho kola, což asi bude rovnou, já jako vyhlásím si reakci, kdyby něco dělal, jakože asi, asi taky uhyb, já vím, že střílím. Dává si smysl. Okay. A teďka vybouchnou, no. A vybouchnou za 2d8. Force damage. Okay. A je to za 8. Za 8.
trefí tadyhle částí těch stěn, z každý jako strany. A musí uspět na dexterity. Jestli to, to k někomu, koho by to mohlo zasáhnout. Jo, to nechytne tam, ne, na tom rohu. Okay. Od tebe rozletělo vlastně jako takhle do spirály. Jo, já nevím, jak tam je on od toho, jestli tam má jedno nebo dvě políčka. Ne. Tím pádem pohodě. OK. Jestli je to všechno, Brindale Cutie. Pardon. Vejdu do místnosti, co mi nožičky dovolí, což je 36 políček. A mezi tím si vytahuju... Stojíš vedle mistrála tady v tu chvíli. Mezi tím si vytahuju z báglu lano. Mm-hmm. A tak si s ním jako pohazuju. Okay. Připraven spoutat! Mm-hmm. A ta moje akce, že... Je to všechno? Jo. Okay. Chtěl zdorovat, tak ho zkusím svázat. Jestli je to všechno, Cutie Tome, jsi na tauty. Charge! OK, rozbíjáš se dál. Yeah. Ježiš. To znám. Nehoda! Stojíš vedle Cutie. Ten týpek je teda schovaný za tím stolem? Teďkon se tam začíná lehat na zem, no. No tak v tom případě Tom vytáhne od pasu amnézi a vší silu jí mrští. Okej, okay. Hoď na uk. To malé kladivo letí vzduchem. 7, ale promiň, 10. 10. Proletí vzduchem nad tím stolem, jenom on zrovna se začíná lehat a zmizí to kladivo, aby se ti zpátky v ruce nic netrefilo. Tak takhle ty, tak druhý kladivo, vytáhnu smrťáka, máchnu s ním ve vzduchu a vedle něj, já jsem chtěl, abys to použil. Jo. Vedle něj se objeví přesná replika mýho smrťáka, akorát tentokrát zářivá modrou energií. To bylo opravdu spiritual weapon. A útočí tady moje druhá hračka. Okej, okay, hoď na Určitě je to zásah, protože je to 23. 23 trefuje, ano. 10. 10 force damage. 10 force damage, OK. Ale tam ještě něco, když leží? Ne, on ještě neleží, ještě není prone. Tadyhle v tu chvíli. OK, objevilo se to spektrální kladivo, kterého modrá zář začala svítit, rozsvěcuje celou tu místnost, podobně jako Brindalovo meč. Pš, zarazilo ho dozad, takže on ještě rychleji se začíná léhat směrem k zemi. Jo, pěkný zranění. Je to všechno, Tome? Je to všechno. Teď je na toho on. On může jako svoji akci dělat co? Utíkat ode mě. Utíkat od tebe. A pokud nejsem v jeho linii dohledu, tak může zkusit jakoby na konci se probrat na konci tahu. Okay. A nevím, jestli funguje jako, že nejsem jo, tady. To musí fungovat. Jo, asi jo. On si jako lehne za ten stůl, v tu chvíli tě nevidí a háže teda záchranný hod na... Proti wisdom ten. Počkej. Wisdom 15. 20 přirozených. Takže v tu chvíli se jakoby otřepe a jenom se dívá směrem na to kladivo, který teďkon visí nad ním. A výhružně okay. Na ním visí. To byl jeho tak teda v tom případě. Mistrál, jsi na tauty. Takže já použiju Dissonant Whispers na třetí úrovni. Okay. Takhle, můžu to použít, když než... Můžu to zkusit. Ne, to je asi blbost, tak asi pár mi to asi blbost nemělo. Jasně, že je. Ne, tak jako některý ty spely toho barda jsou vlastně, že se mu ozývají v hlavě a některý jako fakt slyší. Hmm. To je docela brikule, pak už nejvíš. Já na ní zakouzlím znova strach, no, prostě. To, musíš ho vidět tady v tu chvíli? Asi bych ho měl vidět. Koukni na to, Kamu, to jak je to řečený, tohle to kouzlo. Prosím tě. Mm-hmm. Jo, on to je cone dokonce. Mm-hmm. Takže trefíš zřejmě i Brindala a Anthonyho. Jo, oni nejsou moc modrý zrovna, ne? Já nechci nějak strategizovat, zkusím použít ty Dissonant Whispers prostě na ně. Okay. Je hluchý. Jo, nefunguje. Tak zkusím to toho, prostě hodím starý kostema, protože ale přesně. Je to úplně k ničemu. Je to úplně k ničemu, přesně tak. Tak třetí spasla vztahu. bonusovou akci? Bonusovou akci chci dodat, vyndám flat, no zapískám na ní, protože vidím, že prostě to nějak tam schoval, že jo. A zapískám to nějakou melodii a chtěl bych dodat Brindalovi spoustu síly do příštího útoku. Okej, okay, Brindale, jsi inspirován, příteli. Ty to hvězdu? Jo, osmička navíc. Jo. Při tom hvězdu se ti najednou hejbe líp a jsi připravený bojovat. Ti to lítá, kámo, teď. Jestli je to všechno, Anthony, jsi na tauty. A doběhnu k němu. Přeskakuješ nebo obíháš stůl? Přeskočím. Okej, okay. Jsi na stůl. Přesně, přeskočím. Přeskočíš u něj přes stůl. A teď mě řekni, protože já nad tím teďkon
přemýšlím. Mm-hmm. Ale to je jedno, vlastně to asi zkusíme. Já ho prostě dvakrát navařím to svojí rukavicí. OK. Dává hromový poškození. Mm-hmm. Je to jako tůř. To je ten výbuch, to není jako zvuková. Není to zvukový. Ne, ne, okay. Je to prostě, představ si, že ta rukavice udělá. A ještě jednou vrazí. OK. Let's go. Pulzový damage. A 19. 19 to trefuje, Kvěl samozřejmě trefuje taky. To asi určitě trefuje, víc. Takže nejdřív tam pošleme ten kryt, takže to je... Dvě jedničky. 7. OK. Já tě nechci kritizovat. Dobrá šlupka. Není inspirován. A 10. A 10, takže 17. To je pěkný. 17 okay. Hromovýho poškození. Mm-hmm. A jako bonusovou akci zapnu defensive field. To znamená, že mě obalí mě zase taková lehká energetická bariéra. Přečtu si 6 prozatímních životů. Yeah. A prosím tě, on má teďkon nevýhodu na útoky proti komukoliv jinému než mě. Okay. Do začátku mýho dalšího kola. Mm-hmm. Okay. Protože pokaždý, když se pokusí zautočit jinam, jasně, tak ta zbroj sama prostě vydá takový impuls. Okay. Víte? Vlastně jste to asi ještě neviděli vlastně, tohle to si nepoužil. Ještě víte, ne? Jak Antonio začne obalovat ta energická schránka toho brnění a začne pulzovat. OK, je to všechno? Je to všechno. Brindale, ty, co chceš dělat? Chci k němu doběhnout. Mm-hmm. Po cestě si zatasím meč. Raz, dva. Zatasíš? Jo, a chci ho chytnout. OK, seš takhle. Jo, mm-hmm. Aby to bylo u toho stolu. Nestojíš vedle Antonio v tu chvíli, jo. Stojíš vedle kladiva a jo. Slerta. Jak inspiraci přihazuju, než vyhodnotí hod, viď? Kdykoliv můžu vlastně. Mm-hmm. Před i po, na cokoliv. Jo, jo, jo. Když tak to jenom přečti, prosím tě. Kromě damage na cokoliv. Kromě poškození na cokoliv. No, jo, jasný. Mistrále, jenom jak to je? S tou inspirací? Mistrále? Jak je to s tou inspirací, prosím tě? Přihazuje si na to... A kdykoliv? Ale kdykoliv. Potom co hodí, ale než se rozdělí odkam. Jo, okej, okej. Okay. Takže hážeš na atletičnost? Hráže atletičnost nebo akrobaci, jo? Pohoda. Okay. 25. 25 on hodil taky. Oh. V tu chvíli se ti teda vysmiknul, jak zočapnul. Mm-hmm. Je hbitej, rychlej. OK. Mm-hmm. Co řekl moc brzo, jsem si ne. To byla tvoje akce, chceš něco udělat jako bonusovou akci? Asi ne, ani ne, já nemám moc to. Končí ti asi rage, protože jsi nedostal zranění od minulého kola, takže ho budeš muset zapnout znova. Mimochodem, ale máš dva útoky. Chycení je jenom jeden útok. To není útok, ne? To nahrazuje akci útok. Nahrazuje jeden z útoků. Asi jo, no. Pak? Mm-hmm. Koukneme se. Já si právě nejsem úplně jistý. To jsme to přednedávno řešili. Jo? Mm-hmm. Mám dva útoky za akci a tohle to je akce v kombatu, že jo? Tohle to je jako action in combat, není to jako atak. Atak je tohle. Já jsem použil tohle. Mm. Takže ne. Myslím, že by to nemělo jít, myslím teda. Určitě ne. Nechci být jakoby... Já taky určitě asi. Ne. Nechci kazit srandu, ale... Ne, to nekazíš. Já mám pocit, že před nedávno jsem to s někým řešil. Hrajeme to zatím, že ne? Ale určitě ne. Dořešme to, když tak po hře. Určitě jo? Ne, aha. Chceš teda jako bonusovou akci zapnout znova rage? Protože jsi nezranil nikoho, ani si nedostal zranění. To jsme takhle, to je nový. Ne, bylo to tam vždycky, akorát jsme to možná zapomněli. A podle mě se to nikdy nestalo ani. No, to je pravda, víš, já jsem do toho skákal hnedka po hlavě. Tak takový to je pocit. Mně se asi nikdy nestalo, že by Barbarovi spadlo rejčen tak, jako nikdy. Asi ne. To jsme jednoho měli. Ale takhle se to jako skutečně děje, no. Je pravda, že asi nikdy situace nenastala, tyjo, po půl roce hraní, to je vlastně. Chceš to dělat? Asi ne, asi mi to nedojde, protože to je pro mě asi taky nový, tím pádem, víš, jakože. Okej. Jestli je to všechno teda Brenda, leky, určitě na tauty. Stojíte všichni tamhle v řádce. Co má prosím tě teďka za zbraně? Von? Mm-hmm. Kuši, ale šás někam pod plášť, těžko říct, zřejmě pro dýku, pro něco takhle krátkého. Pro meč možná. Něco železného. Asi jo? Nevidíš, co drží v ruce. Ale ten kuš je ze dřeva, nebo... Nevidíš. Kuš teďkon drží v ruce, no. A kuš jako ze dřeva, to celá je ze dřeva? Mm-hmm, jako držadlo je ze dřeva. Okay. To nevíde. To je blbý. Hele, ale já zkusím přímo do toho místa, jen a pouze, kde je on, tak zkusím vyzvednout podlahu, že vlastně ona se jako rozdrobí na malý kousíčky a začne se mu bodat přímo do nohou.
OK. Jak to funguje, to kouzlo? Je to Erupting Earth a je to vlastně na 20 feetů, ale dáme to jenom do toho kouta. Jasně. A teďka si musí hodit Dexterity Saving Throw. OK. A dostane když tak půlku damáže, což je 3x12. 12? Save na Dexterity? 15. To je fail. No. On použije Evasion a bere jenom půl z damáže. OK. To jsme tak. To teda je. Ne, co to je? To je 12, 6. 6 zranění? 6 je to půlený už, jo? Jo. OK. 6 celkem. A je to ještě furt. Teďka je to složitý terén. OK. Akorát jen ten kousíček. Vyzvedlo ho to nebo ne? Ne. Ne? Dobře, tak si budeme pamatovat, že tam je. Je to bodá země najednou pod ním. OK. Ono bude au. Teda to nedělá, ale já si to... Ta podlaha, OK. Je to tak? Reakce? Já jsem pravdu. Protože on se grapplá půjde jako atak, vysloveně, víš. Jo, okay. Ne jako akce. Jo, je to všechno. Počkej, ještě ne. Jako bonusovou akci bych chtěla poslat jeden healing word na Anthonyho. Nemůžeš dvě kouzla, bohužel. Ježiš, to jsem tula, pardon. Brindale, dojedem to. Hoď ještě teda jednou, jestli chceš ještě jednou grapplovat. Jo, okay. Vrátíme to, je to v pohodě. OK. No, já už ho chtěl vypínat. Chceš to hodit, nebo ne? Ne, to nemá cenu, mám 6. 6 dohromady. 2 na kostce, no. Jo, on má 29. 29. To zbyt, kde je, prosím tě? Krade. Všechno cutie? Tome, jsi na tauty. Tomerikan pochopil, že Brindal se ho snaží chytit, jenom jako spacifikovat a tak. Takže opírá smrťáka, spojuje ruce, začíná s nima točit takhle kolem dokola, kde se začne objevovat bílá a modrá energie. A Guiding Bolt za seniorský spell slot. OK. Pojď tam. Jsem rád, že chápe, spávají mají signály. Guiding Bolt má, pokud se nepletu, plus 6, takže 18. 18 zotrefuje. Pojď, rozej to, kámo! Pane Tome! Dospělý. 1000. Jasně, ale doufám, že to je třetí úroveň. Není dost, ale ještě jedna. Kolik máš tu spawn charakteru? No, spawn se dostává podle charakteru. 6, 11, 12, 15, 18, 20 až. Kolik? 20 až. 20 až, uf. Velký zranění. Hodně velký zranění. Dostane tím zásahem božské energie přímo do hrudníku tadyhle v tu chvíli, když se otáčel, co se zrovna děje jako ve zbytku místnosti a zarazilo to do zdi, jenom se vrací zpátky, stojí teďkom proti Anthonymu, vedle kterého pulzuje, že jo, ta energetická zóna. OK, je to všechno, bonusová akci. To mě naprosto. Slušný zranění, jako vypadá na tom už mnohem hůř než na začátku. A... Jestli je to všechno, je na tahu on a on zřejmě v tuhletu chvíli bude útočit na Anthonyho. Mm-hmm. A bude používat Rakish Audacity. Znamená, že když vedle tebe nestojí nikdo v pěti vzdálenosti pět stop od tebe, tak má sneak attack, pokud tě trefí. Oj. První je 18. To mě netrefuje. A druhý je 24 na útok. To mě trefuje. 24 tě trefuje, což je 10 piercing zranění. Plus 16 sneak atakem, takže dalších. No počkej, ještě žiju. To je teda 22. A hoď prosím tě záchranný hod na konstituci. Jo takhle, to se taky to ještě může změnit. Jen to nepřímo změnit. Já jsem na druhý straně místnosti. Kolik? Málo. 9. 9? Mhm. A to je dalších... 17. Jedovýho zranění. Okay, padáš k zemi. V tu chvíli vidíte Anthonyho, jak jenom tím zásem ještě chvilku zůstal stát, ale pak jako kdyby něco projelo jeho tělem. Těžko říct, jestli to má nějaká energie, ale asi jste pochopili, že jed. A padá k zemi. Jenom vidíte, jak se z něj vytahuje svůj krátký meč. Tady v tu chvíli rozlíží se po místnosti a bude se rozbíhat směrem k vám tadyhle. Takže Brindale, ty budeš mít opportunity attack. Mm-hmm. Tak to můj tam pošlu, už tohle vidět samozřejmě. Nebyli jsme, vlastně už se nepadnul. Nebyli jsme ve flanku. Ne, právě jste byli jako takhle, že... 20? 20, 20 to trefuje samozřejmě. OK, a... Co to mám? A je to za... No, tyjo, za 8. Za 8. Bez rejtě samozřejmě. OK, 8 zranění. V tuhle chvíli, když on asi cítil ten zásah toho Brindalova meče, jak utíkal, tak se
jenom v tu chvíli zastaví, když chtěl udělat ještě krok, aby se procpal a otáčí se směrem ke stolu. To je jeho část pohybu. Neměl víte, že jakoby šahá po stolu po nějakých papírech, který tam má. Neměl jsem se já teďkon hodit decejf mimochodem? Ne, teďkon. Na toho, ne? Až teďkon budeš ve svém tahu, před toho ještě mistrál. Jo. Není to přímo, když spadne, že dneska házíš decejf. Ne. Mistrále, to byl jeho tak, teď jsi na tahu ty. OK. Jak jsem daleko od Anthonyho momentálně? Od Anthonyho? Dvě políčka, tři? Raz. Já jsem tady spadlý za tím stolem. Přesně, je spadlý za stolem. Raz. Na 25 stop. Takže na 30 doběhnu k němu. Tak jak k němu doběhnu? Mhm. Zřejmě asi musíš běžet okolo Slerta. Aha, to není dobrý. Pokud chceš. Raz, dva, tři, no. Nevychází to nějak po diagonálách šikovně? Ne, bohužel. Bohužel stojí přímo v cestě proti tobě. Nedoběh bys tam. Bez oportunity. Bez oportunity. A... Já? Cube 15 feetů je 15 feetů na každou stranu. Jakoby. Ještě jednou, promiň, kdo? Range o cube 15 feetů. Jo. Tak to je do všech stran. Ne, to je 15, cube je 15 stop jako její jedna hrana. Že 15 krát 15 krát 15. Takže když dám Thunderwave, tak by se nemusela nic pokazit, ne? Když budeš u něj, tak ne. Tak tím pádem dávám. Já ti ukážu, kolik je 15, pokud tadyhle najdu 15. Ty máš šablony? Jo, akorát mám teda tadyhle 15 krát 15. Je to docela dost. Je to dost? Netrefím nikoho svýho? Trefíš, když k němu přiběhneš, tak trefíš svýho. Bohužel. Okay. Thunderwave je okolo tebe, nezapomeň. Ale Thunderwave je okolo tebe, takže v tu chvíli ne. Jo, Brindala, promiň. A když se posunu tak, aby trefil týpka a ne Brindala? Tadyhle. Ano. Jestli je to čistě jenom okolo tebe, jo, tak v tu chvíli ano, trefíš jenom Slerta. Tak tím pádem prostě Thunderwave na třetí úrovni. OK. Hele, já tady mám 15 dokonce. Hehe, jsem to nemohl najít. Takhle je 15. Chceš, wow. Nejlepší chytač za stole? Já vím, chytil jsem to dobře. Thunderwave je jeho záchranný hod, ne? Jo. Kolik? 15 Constitution. 15 Constitution. 18 jsem přetočila na dvojku. Takže 5, to je fail určitě. Tak si ho pomozli. Pojď mi na to. Ale chtěl jsem říct. 5, 9, 11, 18 hromového. 18 hromového, jak to vypadá? Vypadá to tak, že se kolem mě, jakže z těch vlasů začne lít ta energie kolem mě, začne se prostě měnit nějaký malinký blesčíky, prostě v jeden moment se nakoncentruje a prostě to vybouchne a exploduje to prostě kolem mě. Uslyšíte všichni ohlušující zvuk, který prostě se rozezní celou tady letou místností. Někteří papíry odletí, slyší to i hluchy. Wow. Hluchy to slyší, takhle klopí hlavu mezi dvě ruce. Okay. A měl by být možná odtlačený, ale ty prostě ještě uvidí, co není. To dělá šetr, myslím. Unsecured objects are automatically pushed 10 feet away from you by the spell effect. Jo, kolik? Takže o 10 feetů ode mě se odjel. Jo, tak se tadyhle dostane přímo ke zdi. Ale to jsou nezajištěný objekty. Nezajištěný objekty, on není nezajištěný objekt. Ne, on je člověk. S těma prachem asi zajištěný. Ale přesně, všechny ty věci, které tam byly v okolí, se rozletěly, ty papíry se zvedly do vzduchu tadyhle v tu chvíli. Aha, počkej, ale moment, chyba. Je taky odtlačený. Jo. Přestaňte mě mást. Stop it. Přesně. Jo, tak jo, takže o 10 feetů ode mě odtlačený. Anthony, hoď teda prosím tě záchranného dnes. OK. Safe nebo ne? Jo, safe. Okay. Má nás na kosti. Brindale. Jo, Brindale. Jo, Brindale. Jo, Brindale. Brindale, půjď tak. Vidím, že už dostává bídu. Jo. Tak po něm jdu skočit, no. OK. Jdu skočit prostě, no. OK, chceš ho chytat? Ježíš za ním a skáčeš po něm teda. Grapple. Tak můžeš? Takže poprvý... 15. Ne, 27 na jeho straně. Ano, zkusím spíš to. A po druhý, no, tak tady to už nemá cenu, 8. A předtím si to měl házet s výhodou. Jak to? Protože když jsi naštvaný, tak máš výhodu na straně. On není naštvaný, já bohužel. A předtím se byl. Jo, předtím jsem byl. 15 na jeho straně, bohužel. OK, takže dvakrát si ho zkusil chytit, je hbitej. Je rychlej, viděl jsi to předtím, jak dal ty dva pichy, zkoušel dát dva pichy do Anthonyho. Je to se zkoušíme. Tak a chyťte ho někdo! OK, je to všechno Brindale? Tak to byly akce... Můžeš bonusovku? Možná se naštvu, teďka okay. Už asi jo, já si myslím, že už dochází nervy. už to ztratil, jo. Už jsem už to ztratil. No. Tak jo, posílám tam znova Rage. Mm-hmm. Hoď teda osmistěnkou. Je to pětka. Je to pětka. Numa fin. Když tě nepřítel trefí, tak z tebe vyletí energetická záře, která mu dává zranění. Počkej, ne. Whenever teacher hits you with an attack roll before your rage ends, that creature nemáš takes... Nemáš novou tabulku už?
Jo, mám, já nemám tu starou totiž, já ji nevidím. Ve starý jsou kytky. Jo, ok, já takže kytky. Takže jsou to kytičky. Jak je to daleko od tebe? 10 feet. 10 feet? 10 feet na každou stranu? No 10 feet dohromady. Jako ode mě, no, 10 feet, no. Ne? Berme to, takhle. Jaký kolečko okay. Pěkný. Mm. To má prostě vymazlený. Že kolem je začnou teďka jako tam... Quest kitky, který znemožňují. Který ho začínají chytat za nohy a jemu se bude těžčej chodit 100%. Je to všechno, Brindale? Cute, všechno. Jsi na tauty. Když dám healing spirit na mrtvolu? Musí to být na začátku jeho kola a děláš to ty. Teoreticky by mohlo, ano. Tak toho, tak přímo na něj sešlu takovou hodně zářivou záležitost. Tam, kde je Anthonyho tělo, tak prostě jak tam stojí ten cutie ve dveřích, tak úplně... Jen to ne. A akorát tohle. Jo. To stojí nad Antonem a léčí ho. Jo, přesně tak. Takže je to rozdíl to původní. Na seniora, takže 2d6. Na začátku jeho kola, nebo když tam vstoupí poprvé. Ano, teďkon taky. Jako můžeme rovnou asi. Jo, teďkon jo. Wow, celých 1+6 celkem. Mhm. Takže doufám, že teďka sleduju, jak pomalu otevírá oči a vrací se zpátky mezi živý lidi. Ne, spím. A já, jak stojím v těch dveřích, tak já se proměním ve velkýho černýho medvěda. OK, černýho nemám. To nevadí, můžu použít toho tlustýho. OK. Podle mě Flouk chce ukazovat ty miniatury. Dramatický černý medvěd. Prostě cutie se najednou tak jako o to zhrbí na všechny čtyři a všechny ty součástky v těle se přetransformují v obrovského medvěda, který stojí ve dveřích a nic nepustí ven. OK. To Amerikáne, co chceš dělat? To Amerikán. Napřed si všimne svého kladiva, na které mnohem kole zapomněl a pošle ho zaútočit. OK. To přesně doletí, 20 stop, že jo, jestli si dobře pamatuju. Ježiš, tam je to nacpaný v tom rohu. Hoď na útok. Ten má dost. Ajajaj, 11. 11, 11 on trefuje, bohužel. A v druhém, nebo respektive jako svojí akci, jak jsem od něj daleko? Ty, tadyhle v tu chvíli seš 20 stop. Dostanu se k němu, nebo je to i v obležení? Ne, dokážeš se k němu dostat, procpeš se k němu. Mm-hmm. Tadyhle u krabic. Tak se tomu k němu procpe. OK. A majzne ho. OK, hoď na útok. Já tě poopravím tadyhle. A můžu ho majznout jako třeba záměrně prostě na koleno? Jakože ho nechci zabít, že ho chci vyšnout. Můžeš mu dát. Tak chci bludgeoning stranou na koleno. OK. Neumírající zranění. To je zase určitě... 13 ho netrefuje, bohužel. Je fakt rychlej. Je to tvůj tah, Tome? Jo, tentokrát jsem nezapomněl na to, takže dobrý. OK, je to můj tah. On je na tom špatně. On použije jako svoji akci disengage. A procpe se tadyhle u tvýho kladiva a Brindala zpátky ke stolu. Dojde k tomu stolu. Tak to tady takhle opravíme. Chudák to Amerikán. Přesně, padá z krabic. Tak. Já jsem nějak lepačkama. Jako svoji akci bere některé papíry, které tam jsou, a trhá je. Agresor. Háže zpátky na stůl a používá bonusovou akci, aby utíkal. No, svůj pohyb teda. Nepoužil disengage. Jo, sorry, jako, svoji jako svůj bonusovou akci. Použil disengage, jako svůj pohyb utíká. Zastaví se tadyhle u QT. Mistr ale proběhne okolo tebe, ale on použil ten disengage. OK, to byl jeho tah. Mistrále, co chceš dělat? Už ztrácím nervy, tak budu píchnout normálně rapírem. Dabu. Poposuneš se k němu. Já nejsem s těmi zbraněma úplně žádný expert, jo. Píchy ty pích. Ale tohle je 20 dohromady. 20 dotrefuje. Tam tady dneska každý háže prostě líp než já. Hrzný. To háže vždycky. Ponoci. Ty jsi tu kosku měl u sebe. No ale stejně mi neházela. Šup, jednou tě máš. 1+2 jsou 3. 3 zraněního ještě 3. Nezabíjí. A jako bonusovou akci bych chtěl inspirovat tamhle trpasličího klerikopaladina. OK. Klerikodin. Slyšíš pížďálku, najednou ti zní v uších a jsi připravený dát mnohem větší ráno, než kdykoliv předtím. Vibujem spolu. Anthony, ležíš na zemi? Jsi prone tady v tu chvíli? Já vstanu. Mhm. Půlka mýho pohybu. Mhm. Vidím ho, že zdrhá. Vidíš ho, že zdrhá. Jel s tou uši před koukou, když jsi ležel. A tedy... Protože nemá je lepší možnosti, po něm vyšlu svoje naváděné střely. OK, magic missilky. To je 2. A 2. A 3.
to je, neumím počítat, 7 plus 3, 10 force. Jak ho chceš zabít? Normálně jak utíká, tak ho to prostě prošpikuje dozad. Jo. Prostě jedna střela, druhá. Přesně. Ze zádu do hlavy a spadne. Vrátil víte přesně nad Antonym, jak se objeví ty kouzelní střely, které už jste několikrát viděli. Modrá záře se začíná točit ve vzduchu a pak jenom střelí přesně směrem do Slerta, který dostane několik zásahů dozad a v tu chvíli jenom padá směrem k zemi s dírou v hlavě od té magické střely, která se potom rozplynula vzduchem. Ne! To vyhlujem, pojď. OK. Tak asi už nic nedostanem. Ale dostanem. Jsme všichni v pohodě? Máme ještě kola? Kola? Jo. Já vlastně říkám, že můžu dělat? Ještě čtyřikrát použít heal na Antonyho. Mm-hmm. Klidně dohealujte, jak potřebujete. Uh, 27. Jak si dokázala se třeba jedničkama naházet 27? Musí co? To je ono. Kálo, to je hodně hustý, se třeba jednička. Okay. Viděl jsem ho, jak trhá ty papíry. Mm-hmm. V tom případě přejdu k těm papírům. Já tě jdu dám. Chtěl jsem říct sešlu mending. Mm-hmm. No, tak já tě vytisknu příště znovu. Děkuju. Můžeš krásně spojit. Wow. Já se vrátím zpátky do toho, do člověčího a... Pane Brindele, chceš ho stabilizovat? Promiň, dva dopisy dohromady. Dva dopisy. Ne, Modrák říkal, že má nějaký plán. Stabilizovat, teď má díru v hlavě, proboha. No právě. To vystabilizuju. Nechte mě se vyspat a já si s ním zítra pokecám. A cože? Vy chcete mluvit s někým, kdo má díru v hlavě a neumí mluvit? Občas to je docela sranda. A fakt dokáže mluvit, když nedokáže mluvit? No, to zjistíme zítra. Modráku, představme si už na tohle hrát. Co máš v plánu? Jsi mluv otevřeně. No úplně normálně, na univerzitě jsme se zkoušeli mluvit s mrtvýma věcma prostě. Byly tam jako různý mrtví. Jako... Dobře, ale proč potřebuješ se na to vyspat? No, jak to říct prostě, dneska už se cítím takový vyštěvený trochu. Jako šel bych si hodit to fiku, jo, asi takhle. Nezumíš. Hele, tak můžeme zkusit nějakou věc, já jsem to ještě pořádně nedělal, ale... A jako chci k němu přijít a takhle jako ti se sáhnu jako na ramena, mm-hmm. nebo na rameno, no, takhle někam na lokty. Mic? Sakra, jak to ten Traveler říkal. A použiju... Aha, Bolstering Magic. Magic Reserves. Magic Reserves, no, možná jinak, jasně. Takže si hodím 1d4. Mm-hmm. Hodil jsem 2, takže ti obnovuju druhý spell slot. A ty dostáváš? A já dostávám 10 damage. Takže mě najednou vidíte, jak to, jak jako, tebe to udělá, jako, dodá tu energii a jsem to udělal. Přesně, Brindala to najednou podsuchá a Brindala už slyšíš v hlavě jenom. Okay. Já cítím jakoby ten příliv té energie. Přišel. Magický energie z Brindala, přišla magická energie. Jako, jsem jako podívený, že tady ten kluk s mečem najednou tady do mě jako proudí magii. Tak jako vidíš, že já jsem podívený taky. Jakože, jo, a... Já nebudu. Přijímá energie. Ale tím, že mi vrátil druhý spolesl, a ne třetí, tak já jenom se, já samozřejmě nevím, že jo, přijdu k tomu, k té mrtvole a chtěl bych seslat jako třetí slot, který nemám, Speak with the Dead. Mm-hmm. Sešlu magickou formuli, že jo, pachli de mor a snažím se do něj prostě tak nějak sypat nějaký tam prostě ty energie, ale nic se neděje prostě a jakože cítím, že něco je špatně prostě. Dneska to nepůjde, kámo. Já už nic neumím. Ale díky, jako... Já nevím, to jsou ty legrace od toho mýho patrona, toho Travelera. Dobrý frér. Ale vám to ublížilo? No něco za něco, že jo? Nic mu není, úplně dobrý. Nic mu není? Nic mu není. No, rozhodně na to líbíš tady ten týpek na té podlaze s dírou v hlavě. Mně přijde, že mu je docela hodně, ale je celý poškrábaný. Každopádně nejsem super jistý, jestli teďka nám ten rudej princ dá nějakou odměnu, protože ho chtěl živýho. Na druhou stranu chtěl naučit zpívat, což stejně by jako němej neuměl. Jako já teďka budu znít jako největší prostě tady jako, že tady dobroser, ale jakoby já si myslím, že je důležité, že jsme tady zastavili někoho, kdo tady jako vraždil umělce. Moje kolegy, dá se říct, jo, já teda nejsem žádný tady umělec, který tady v hospodách haleká, ale... No, jo. A my jsme zabili syna. Jakýho syna? Syna otci. A to je vždycky. Ten otec vůbec netušil, že jeho syn je takovýhle kvítko. No právě. Doslova takovýhle kvítko.
A jak vždycky je někdo syn, když je otec. Jakože bychom mu to asi měli jít říct. Pan Anthony by to určitě chtěl jít říct. Kdyby nechal na vojácích. My už jsme tam, já už jsem tam s ním chvilku dával řeč, takže nevím, no. Jakože nemůžeme přijít. Je, dobrý den, víte, jak jste měl toho syna? Tak už měl, už je no, na místě. Ven, kdo má syna, ne, vy zůstaňte vevnitř, on to není úplně dobrý nápad, jo, samozřejmě, jakože nějaký takovýhle pokus, ale tak jako... Vaše slova mě popálilo. Ne, hele... Co mám přečtený? Ten chlap je dobrý, to je prostě dobrý chlap, akorát prostě syn se mu tady trochu asi strhnul a viděl rychlý prachy a šel někam prostě jako na sebe. Teďka nic nedozvíme, když má díru, ale zítra nám se něco poví, zítra no. Třeba nám něco poví, on nám taky zvojit nemusí. Co chcete vědět? Já nevím, něco, aby jsme to mohli prodat Rudému Princi, nebo aby jsme mohli... Třeba to, že ho najmul jakýsi lanosí agenta? Ne, tohle si jak, já si všimnu, že jako držíš jako tam ty... Ten notový papír, ne, už, jo, ne. Už normálně jako v pořádku ten papír. A jenom... Dobrý, tak asi v pohodě. Takže máme důkaz. No jo, je to psaný jeho rukou. Je to nějaká pečeť nebo nějaký podpis, něco jako... Je tady vaše smrt beze slov. To je divný. Ale je tady dopis, Lukavka. Který... Jsou tam dva dopisy. První je... adresovaný Slartovi. A druhý? Druhý je Slartův. To já rukopis poznám. Aha. Dobrá práce. Velmi dobrá práce. Dobrá práce. Každopádně tím pádem máme hotovo a co je ještě lepší, nemusíme se trmácet někam na sever a můžeme rovnou do Rexcentra. Lanos Jagentov. Nemůžeme to prostě pustit z hlavy v tomhle momentě? Hoď na historii. Asi jediný. Uf. Já jsem byl proficiency. Nemá to něco společného s kamerama? Ne. Rozhodně. Určitě. Jednou to vyjde. Má rád kameny, má doma sbírku kamenů. Historii kamenů, prostě nikdo. Růženiny a takhle pálí. Skills. Historie. Mám proficiency, takže je to neuvěřitelných 13. 13. Těžko říct. Takže páně, jaký je čas? Nedaj. Je... Ráno, brzo ráno, ještě furt jako okolo tý... Kolik jste byli? 9? 9 jsme byli u tahačů. 9 jste byli u tahačů, tak teďkom bude 3:45. Všechno proběhlo velice rychle. OK, mám špatnou zprávu, takže promarnili jsme ty tahače, což holky pryč, a rozkazy a povely, takže to si musíme dostudovat jindy. To vám asi nebylo takový pro zajímavost, no nechme bejt. Dáme samostudium. Takže 10:30, jdeme do chodby bolesti, tak já zatím bych chtěl zrušit... Vy pokračujem? Jasně. Zábavně, chodba bolesti. Brindale ve vší úctě. Já se jdu najíst. A dneska... Ne, ty si zítra pouděláš mrtvolou, to je v pohodě. Jen se někam uklid. Takže já můžu jít dneska na kafe. No jestli... Je to důležitý, aby si mohl s ním povídat si zítra? Brindale. No, potřebuji si dát kafe právě. Mě to kafe vždycky probere. Já si dám vždycky... On má rande, chce si brznout. Ne, já si vždycky dám právě jako... Smrtvolou? Horkopískové kafe a je mi strašně dobře, takže já budu takový uvolněnej pak. Hodím si chvilku šlofíčka po obědě. Jiraz. Můžu zatím, co se baví, prohledat ty místnosti, jestli tam někde najdu hluchavky? Pojď na investigation. Ale zítra budu dobrý. Otázka, co nám řekne, ale zítra budu schopný s tím něco udělat. 12. Možná. 12. Jo, hluchavky tam jsou. A je začátek dne, tak... Vezmu svazek. Možná večer budu dobrý, kdo ví prostě. Možná večer bych mohl být dobrý, ale potřebuji si trochu hodit do pohody víc. A potáhneme ho celýho, nebo stačí, když mu sekneme hlavu? Ne, potřebuji, aby byl prostě schopný jako fungovat normálně asi. Hele, já nevím, jo, my jsme to, podívej, já ti řeknu úplně na rovinu, jo, prostě, ona ta fakulta v tomhle nefungovala úplně dobře a když se trénoval mluvit s mrtvolama, tak to nebylo jako, že tady máme sklad mrtvol, když si jednou vytáhněte nic takovýho, prostě, jo, vzal se nějaký chudák z vězení prostě a toho jsme zařízli a pak jsme s těma mluvili, žádná sranda, no, tak nikodra nás, no, co? No, každopádně teda potřebujeme ho jako celýho odtáhnout. Já nevím. Ale protože... neriskoval bych to. Radši jo, chápu. Mluvíš se s hlavou, ne? Každopádně mám ještě jeden návrh. A to je? Pokud teda to Amerikáne nebevadí, bychom teda jako přeskočili ten trénink. Přece, když je to tak jako skrnem, tak teďka jsme si vyzkoušeli docela hodně věcí. Taktický vstupy, souboj. A vyzkoušeli jsme si operativní rozhodování během jiné aktivity. Tak. Takže jsem vám vlastně říct další trénink, když se tak vezme. No, tak máme náhradu za ten. No to je jedno. Ale můžeme ho zkusit rovnou naložit na nějaký vozík nebo na něco. Třeba s těma nábytkama těch trpaslíků a rovnou ho zavést k Rudému Princovi do toho Humpejzu tam. No jasně, dokud se nerozpadne. No spíš, že bychom tam rovnou s ním vykecali a on by tam taky u toho byl. My třeba budeme mít dobrý otázky. Super nápad. Jako, když já si tak uvažu, je to asi rozumnější. Já nechci aby nám dal ty prachy samozřejmě. Já nechci zazdít trénink. Amerikáne, 1000 zlatých, to je 200 pro tebe.
To ne, je 200, to je... který potom dám Brindalovi, ale... Ano. Ale to už něco zbyde. To je o 200 méně, které musíš dát Brindalovi následně. Mě už dožíš jenom 130, už jsi splatil většinu. Ale já... To už pak můžete konečně dávat peníze mně. Nebo mně. Ale já chtěl ten trénink. Víte co? Ale já se... pak můžeme se vrátit. Teď jde o to, že tady máme mrtvolu a já nevím, jak ty mrtvoly jako dlouho jako se rozpadají, ale on to může být asi rychlý, ne? Ne, no. zase tak rychlý to není. To je v pohodě. Když tam když ho prostě dneska naložíme a zítra se nějak vydáme. Takže jdem na trénink. Já jsem třeba vyspat, teď jsem to říkal. No tak takže jdem? Jdeme na trénink. Antony! Nikdo chytrý něco rozhodněte, já už nevím. Okay. Antony mi zatím prohledal místnost. Hluchavek jsi tam našel poměrně dost. No, chci jeden svazek. Jo, to určitě dokáže vzít. Pokud prohledáš ještě něco jiného? Tam má víc papíru, že na tom má tam papíru tam moc jiných nemá, tadyhle v tu chvíli, ale má tam různě ještě další krabice a tak. No, jako tak tam další věci. Celý, proč ne? Tak, kromě těch papírů najdeš v obrovskou zásobu šipek do kuše. Najdeš přípravky jedu, části jedu, malinkatý, který nejspíš on používal na svoje zbraně. Jo, jakože... Jakože suroviny na přípravu jedu, nebo? Jednu lahvičku připravenou, dvě lahvičky připravený a potom nějaký suroviny na to. OK. Zřejmě, podle všeho. Ten jed jsou dvě dávky teda a na jednu minutu přidávají to samé, co dělal on. 5D6 zranění. S DC hodem 15, pokud to bude... Míň než 15, tak to jde celý, pokud to bude víc, tak jde půlka. Dvě dávky na jednu minutu. 5D6. To je jedovatý, jak čoška ze školní rolny. To je peklo. To je jedovatý, jak můj guiding bolt za tvojí spell slot. Nicméně, kromě toho ještě. Tam najdeš další dvě věci. Dej mi všechno. On zase všechno nacpět do kapes, ten kluk. Vždycky on prostě. Jsem to malinko rozpadlo. Loot goblin. Přesně, totální loot goblin. Nezmej, no. Artefaktov doprava. Ale prosím tě, jak velký loďák máš s sebou na cestě? Wow. Mega. To je bombonky, že? To je fantastiš. To jsou bombonky. Ježiš, jsou dva léčivý lektvary. Ježiš, to je šílený. Ježiš, tak tohle je nejvíc geniální na světě. Ty štěstěný kostky v tom. To je cute. To je totálně boží. Kamu, ty jsi úplně five head. To je boží. Dva lékařský, dva léčí. To si vymyslel, to je z Pinterestu, to je nádherný. Tak zadaný, jo. To je krásný. Takže tak nakradu? Mhm. Ale je to krásný. Když jsme u toho, když vy máte tyhle ty nádherný dva lektvary, kdo ještě máte tyhle ty nádherný lektvary? Mně se dá, že nikdo, já jsem to zkoumal předtím. Já si myslím, že mám. Já jo? Nemám. Kdo má ani a kdo nemá? Myslím, že jsem ani neměl nikdy. Máme jeden potional healing. Jeden? Tak to jsem minul. Nicméně. Já mám tady to tři. Jste v tom rozhodování, co budete příště dělat. Okay. A tady můžeme teda pokračovat příště. Tady máš jeden fyzický... Máme po 10. hodině. Oh. Dobrá. Tak jo, děcka. Děcka, to byla divočina. Jak se vám to líbilo? Yeah. Pěkný, ne? Pecka. Celá dobrý. Legrace, spoustu píčovinek okolo. Yes. 0 posunů na srandy, tak to má být. Trénink. Ty vidíte, jak jste leví, tak doufám, že ještě to děláme, ten trénink. Já taky doufám, že to děláme. Jo, bav se. Nebo můžeš počkat, až mi to jeden zbytiskne. Já ti to pošlu klidně až to, až to mendne. To asi je v pohodě. Já ti to pošlu na mending, jestli chceš. Jo, yeah, sure. A jak se to dělá? Jako, já jsem Endymu. To přečetl z toho celý, takže pohodě. Dám ti to až tady, teda ukončuje stream nebo v post show. Takže máme tu nějaký věcičky ještě nakonec. Jsem na řadě. Chce taky dárky. Přesně tak, takže já děkuju za všechno. Kubo, prosím tě, ty máš určitě pro nás něco, co bude dál? Já mám něco, co bude dál. Co bude dál? V sobotu nás čekají lamy na tahu, tradičně. A já nevím, jestli jsme to řešili, co budeme dělat, nebo nedořešili. Úplně nedořešili. Jedna z alternativ je... Cyberpunk! Ale máme ještě druhou alternativu, protože samozřejmě Cyberpunku bude teďka plný internet, takže možná vám uděláme tu službu, že vám dáme právě něco jiného. Přesně tak. Ale to ještě nevíme, to je překvapení pro nás. Takže sledujte naše socky, tam se to dozvíte, pokud na to slouží nezapomeneme a zodpovědně se o ně postaráme. Tedy v sobotu od 18.00 lami na tahu. Příští týden ve čtvrtek nás od 18.00 čeká další díl Věčných duší, tentokrát již epizoda 7, ve které se stane všechno možné, nevíme co, ale rozhodně tam bude trochu hádání o to, co budeme teď dělat. A jedno úplně speciální oznámení, k jehož rozhodnutí došlo včera večer a dneska jsme se to spolu ujasnili.
Natahu štětcem vánoční speciál. Speciál, řekla jsem skoro dřív, jak ty. Tak jo, ale teď to dáme spolu. Zase vydržela. Teď to dáme spolu, jo? Skvěl si prásknout dřív, než... Takže, pluj. Na... Tahu. Štětcem. Bude? 23. Jo. Děkujem. Nejsou to hubitík. Vánoční Natahu štětcem speciál bude 23. prosince od 20.00. A budeme tam ty. A bude to speciální vánoční program. A ty. Jo. A bude to speciální vánoční program, kde si užijeme spoustu srandy, dořešíme resty, podíváme se na to, jak to šlo vlastně s naší celoroční soutěží. Mhm. Celoroční, když jsme ji začali někdy... No, zhruba, to je jedno. Každopádně, pište si do deníčku, kalendáříků, do všeho, 23. o 20.00. Budeme tam. Dávka cringe přijde. Pěkně jsi to řekl. Viď? Okay. A teď už pracuj! Já ne, teďka budou něco? Titulky. Ty jenom můžeš říct, že to bude? Teďka budou titulky. A potom bude post show a tam přijde velké děkování a spousta mexických vln. A možná k tomu vánočnímu speciálu bychom mohli už trošičku líknout, že ještě ano, možná bude něco. Něco, přesně. Něco chystáme. Já to řeknu. Já myslím, tak to... Ne. Ty to řekni. No, já myslím, že řeknu takhle zatím. Řekni to. Že připravujeme pro vás ještě jeden jako speciální dáreček, který proběhne. Víte, že Indián něco takového má? My se k ním zřejmě nějakým způsobem přidáme. Tak, ale nechte se překvapit, asi to nebudeme líkovat nějak dřív, nebo ještě uvidíme, ale prostě myslíme na vás, i na Vánoce. I na Vánoce. Tak jo, moc krát děkuju hráčům, moc krát děkuju Flapimu a všem ostatním, kdo se tady o nás starali. A děkuju hlavně vám, že jste tady byli. A nezapomínejte, internet je prazvláštní místo. Wow. Thank you.